Krásný, dobrý a hezký večer, vážení a milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, jsme tu zpět opět od 19 hodin, jako vždy tradičně každé pondělí, středu a pátek. O přízeň voličů se bude v letošních senátních volbách ucházet 236 kandidátů. O mandát se bude ucházet 194 mužů a 42 žen. Průměrný věk kandidátů do Senátu je 56 let. Největší zájem o senátorské křeslo je na Praze 8, kde se u něj otká 16 kandidátů. Nejmenší potom v Náchodě, Šumperku a ve Vsetíně, kde se o přízeň voličů bude ucházet jenom 6 lidí. Dnešním hostem, který přijal pozvání k nám do Svobodného vysílače, je režisérka a scenáristka Lucie Green, kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 8 Rokycany s podporou hnutí ANO. Paní Lucie, vítejte u nás a děkujeme, že jste přišla. Dobrý večer, děkuji. Lucie Green se narodila v Hořovicích na Berounsku. Po maturitě na střední průmyslové škole strojní v Praze v roce 1988 po několikaleté pauze absolvovala magisterské studium středověké literatury a jazykovědy na Filozofické fakultě, ale také bohemistiku, sociologii a politologii. Od roku 1997 začala pracovat jako reportérka v televizi Premiéra, později TV Prima a také pro zahraniční zpravodajství slovenské televize Markíza. Absolvovala rovněž filmovou školu Motion Pictures Institute v americkém Michiganu. Za adaptaci povídky Přivedla žebráka na mizinu, Bagger Story, od Jana Nerudy, Lucie Green obdržela cenu Mezinárodního festivalu filmu pro děti a mládež v Hollywoodu. Od roku 2017 vede Lucie Green pobočku mezinárodní organizace Women in Film and TV International v Praze. Nyní se Lucie Green rozhodla ucházet se o senátorské křeslo v podzimních volbách tohoto roku 2018 za volební obvod 8 Rokycany, jak jsem zmínil na začátku. Tak, paní Lucie, vy máte velmi pestrý profesní život, i co se týče vašich hobby, psaní scénářů, zajímají vás historická témata, zajímá vás film. Jak jde tohle všechno dohromady s politikou? Prozraďte nám na začátek. Odkud se vzala ta myšlenka vás, co by, řekněme, kreativní tvořivé osobnosti, kandidovat do zkostnatělého senátu, který se mezi lidmi přece netěší příliš valné pověsti a popularity? Kde to vlastně všechno začalo? Děkuji za otázku. No, já když to takhle poslouchám, jak jste všechno vyjmenoval, tak mi to taky připadá docela hodně, ale já se vlastně vracím tam, kde jsem začala. Já jsem na té Humboldtově univerzitě v Berlíně studovala politologii, mimo jiný, teda mimo ty historie a ty středověké literatury, ale vlastně tam byla hodně ta politika a to bylo trošku daný i tím, že já jsem začínala v roce 94, což bylo v Berlíně taková doba, kdy se vlastně spojil Berlín východní západní a bylo to taková hodně intenzivní politicky viděná doba, kdy se vlastně všechno různě propojovalo, bylo tam spousta konfliktů, řešily se politické věci, v té době začaly gender studies a podobné věci, to znamená, že to všechno vlastně dneska, ty 90. léta, já se vlastně vracím tam, kde jsem začínala, jo, k tomu, co jsem studovala. No, to potom nebyla asi náhoda, že jsem začala dělat zpravodajství jako novinářka, protože to mě taky strašně zajímalo. Vy jste měla v podstatě to srovnání s tím Německem, to znamená, jak se dělá žurnalistika v Německu. Jak vás tam vnímali vlastně z České republiky, přece jenom ten východní Německo a potom i samozřejmě východní Evropa, protože nás neměli za střední, ale východní Evropu pořád Němci. Tak jak vás tam vnímali jako člověka, který přišel z České republiky, Československa, potom z České republiky vlastně už? Víte, problém je v tom, že já teda znám nejen tu situaci v Německu, ale taky v Rakousku. Já jsem žila i dlouho v Rakousku. A mně vždycky připadá hrozně zábavný, že se nás pletou Němci třeba s Poláky a Rakušani se nás pletou s Jugoslávci. Oni ten akcent nedokážou moc dobře rozlišit, ale vždycky to hodí do toho jednoho pytla. Takže zrovna ten východní Berlín, tam to bylo o to zajímavější, že ta univerzita zrovna v té době přešla jaksi pod správu západního Německa, respektive těch profesorů, co přicházeli ze západního Německa, aby vyměňovali ty východoněmecké profesory. Takže já jsem tam v podstatě byla na té straně těch východoněmeckých profesorů, že, z Čech a já si myslím, že oni nás moc neřeší. Ono to Německo, oni se o nás zatím moc nezajímali, do teďka to tak asi trvá, v podstatě o nás ani moc nevědí a ona se to nemění. Jo. Já jsem, když to sleduju třeba dneska v tom západním Německu a ten vztah těch západních Němců k východním Němcům, protože pořád ještě to takhle bohužel je a pořád se to takhle dělí, tak je tam pořád taková jako lehká od těch západních Němců ten pocit, že jsou přece jenom trochu zkušenější, mají poučovat, protože mají pocit, že to vědí všechno líp a vůbec se neuvědomují, že třeba ty východní Němci, stejně jako my, třeba v tom těch Čechách a Polsku a Maďarsku, máme vlastně mnohem víc zkušeností, protože my jsme zažili nejen tu totalitu, ale zažili jsme teda i ten rozpad totality, pak jsme zažili tu dobu po, snažili jsme se od začátku zase začít, teď se nám to zase trošku zhoršuje.
zvyšuje. Takže vlastně my máme těch zkušeností mnohem víc, ale třeba ty východní Němce nebo nás moc ty západní Němce moc neposlouchají, mám pocit, což mě trošku mrzí. No. Je to podobná rivalita nebo podobný takový odstup, despekt jako mezi Čechy a Moraváky, jak se tady tradičně dělají vtipy na to a tak dále. Já mám Moraváky ráda, já si myslím, že my mezi sebou nemáme takový despekt. To bych teda jako nechtěla vůbec těm Moravákům takhle jako podsouvat. Jo. Já si myslím, že... Tak, takový ten Čecháček, že a takové ty vtípky, jak se dělají a tak dále, tak přece jenom trošku to tam je. Ale abychom se posunuli od těch reálií, řekněme těch geografických v rámci Německa, zkusme se teď zaměřit, co vás tady přivedlo k té politice, abychom se posunuli trošku dál. No já si myslím, že tam je jedna zásadní věc, že ten politik nebo respektive ten senátor v podstatě by měl dělat něco podobného, co jsem dělala jako novinářka. Jo. Já si myslím, že ta odpověď na to spočívá v tom, proč jsem dělala novinářinu a proč mě to bavilo. Mě to bavilo proto, že vlastně vy jako novinář máte možnost opravdu jako být ta poslední instance u lidí, na který se už každý vykašlal. Jo. Že oni za váma jdou, za tím novinářem do těch novin, jak se říká, jdete poté, co máte pocit nějaký nespravedlnosti a nikdo vás neposlouchá, tak napíšete do novin, zavoláte do televize. A já jsem vždycky měla hroznou radost, když se nám podařilo někomu pomoci. Jo. To zní možná takhle moc nadneseně, ale jako mě každý ten jednotlivý příběh vždycky strašně jako natchnul, když jsme někomu zachránili nějaký průšvih. A tohle to vlastně ten politik by možná měl dělat taky, možná ten senátor právě, protože vzhledem k tomu, že senátor vlastně zastupuje většinou tu svoji oblast, tak je taky takovou jaksi postavou, za kterou potom lidi chodí z toho obvodu, když mají nějaký problém, což je hodně podobný k tomu novináři. A je to vlastně další fáze toho novináře z mýho pohledu, jo, protože ten novinář může na něco ukázat, ale nemůže vlastně toho moc změnit. Když to ten politik a možná ten senátor třeba ještě víc má tu možnost té platformy toho politika, senátora o tom diskutovat, vnést ten problém, jak se na tu politickou rovinu a snažit se to vyřešit. A mě už nebaví jenom ukazovat, co je špatně, ale taky bych chtěla třeba pomoct k tomu řešení. No. Tak. A jaké to vlastně je, když jste teď vlastně ocitáte se na druhé straně barikády, předtím jste konfrontovala politiky s určitými problémy, dotazovala jste se jich na nějaká hlediska, která vám potom přednášely do médií a teď vlastně vy se v podstatě stělesňujete nebo vtělesňujete do role těch politiků. Jaké to je na druhé straně barikády? Tak já se v první řadě snažím nedělat tu stejnou chybu. Jo. Já strašně nerada nemám ráda ty politické fráze, já jsem to jako nominářka neměla ráda a snažím se a někdy, když se slyším, když řeknu nějakou větu a vyděsím se, řeknu si Ježíši Kriste, tohle to takhle zní strašně, ale přitom to třeba v tu chvíli opravdu tak myslím. Tak já bych do toho chtěla vnést opravdu trošku civilnější postoj a trochu té pokory, protože to si myslím, že hrozně politikům vadí. A ta moje velká motivace k politice vůbec je, že mě se opravdu nelíbí, co se tady v poslední době děje. A já to samozřejmě sleduju hodně i z toho zahraničí. Tím, že mám zkušenosti, co se děje v zahraničí, co se děje u nás, tak já prostě za každou cenu chci zabránit tomu, aby se některé věci děly u nás, které třeba už v tom zahraničí nejsou zastavitelné. Takže to je takový můj návrat domů a snaha pomáhat a nediskutovat jenom na sociální síti, protože to je v tuto chvíli strašně málo. A v podstatě je to tak, že by každý, kdo může nějakým způsobem pomoct, ať už je to teda někdo, kdo má zkušenost s politikou, kdo má k tomu třeba vzdělání, kdo má k tomu proříznutou pusu jako já a tu energii a tu bojovnost, tak by do toho měl jít a měl by to zkusit. No. Vy teď jste podotkli, že máte proříznutou pusu, tak si vás zrovna teď vyzkouším, protože vy kandidujete za podpory hnutí ANO. Nemyslíte, že vám toto skutečnost spíše uškodí u voličů, kteří jsou spíše alternativněji naladění, jsou pro národního ražení a při vší úctě ANO tyto atributy příliš nestělesňuje vzhledem k hlasování europoslanců v posledních měsících? No, tak já začnu na začátku, samozřejmě jako hodně lidí mi samozřejmě nadává, když to řeknu takhle upřímně, ale já jsem si to strašně rozmýšlela na začátku, já jsem začala vlastně tu kampaň jako nezávislá kandidátka, sbírali jsme petici, nazbírali jsme opravdu skoro těch 1000 hlasů, co bych potřebovala a když potom přišla ta nabídka kandidovat jako nezávislá, nejsem člen ANO, za ANO, tak jsem o tom strašně přemýšlela a jako první jsem si samozřejmě přečetla ten program a nakonec jsem se rozhodla kandidovat za ANO, protože oni v tom programu mají hodně věcí, se kterými já se shoduju. Oni tam mají tu naši obranu vnější evropské hranice, mají tam samozřejmě zachování kontroly státu nad nerostnými surovinami, mě strašně vadí ta privatizace pitné vody,
je tam ochrana národní identity, kultury, bezpečnost, takže to jsou všechno věci, které vlastně, za které já se můžu postavit. Jo. Samozřejmě, že tam jsou potom třeba věci, nebo co se dějou, tak to já nemůžu ovlivnit. Ohledně toho hlasování v Evropském parlamentu, to je strašná ostuda těch jednotlivých europoslanců a myslím si, že většina i členů ANO je na ně strašně naštvaná, nejenom lidi, co jsou mimo ANO. Já si myslím, že i předseda ANO to řekl dost jasně. Je to kuriozní, protože třeba ODS se hlásí vlastně k tomu Bruselu, k proevropské straně a přitom teda jejich europoslanec hlasoval proti. Jo. Takže je vidět, že ty poslanci se vlastně v tom Bruselu dělají, co chtějí. A já tu motivaci těch europoslanců ANO vůbec nechápu, leda, že by věděli, že už se tam prostě nedostanou ty kandidátky příští rok a mají zřejmě takový ten postoj bližší košile než kabát a mají zřejmě asi nějaký jiný zájem, kam půjdou a z toho do toho hlediska se rozhodli, ale vůbec to nechápu. Nevadí vám třeba právě, že hnutí ANO je členem mezinárodní, respektive evropské frakce ALDE, což je strana podnikatelů a právě tím pádem se hlásí k tomu evropskému odkazu spíše než k těm národním prioritním zájmům, které by měly tvořit stěžejní část toho jejich programu, i když to v něm deklarují. Tak vadí, ale já doufám, že se tam ty europoslanci vymění, budeme mít volby příští rok. Lidi jako paní Jourová, to jsou lidi, kteří já nechápu a vůbec nechápu, jak může argumentovat třeba proti panu Orbánovi, který zastupuje většinu svých obyvatel a urážky ze strany paní Jourové, to byla katastrofa, já vůbec nechápu, jak si to dovolí. Já doufám a myslím si, že nejsem sama a myslím si, že těch lidí právě v ANO, jak říkám, já nejsem členem ANO, ale samozřejmě jsem v kontaktu a podporuji spousta věcí. Já doufám, že ty volby v příštím roce, to se skupení vlastně trošku změní a nejsem si jistá, jestli tam třeba potom jako nadále ty europoslanci budou, že? Ale já nejsem poslancem parlamentu, že? Europarlamentu, takže já to obličit nemůžu. Takže myslíte, že s podporou některé z provařených politických hnutí nebo stran, frakcí zatížených historií plné skandálů čelních představitelů má člověk více šancí, než kandidovat třeba samostatně jako nezávislý, pouze se svou pověstí, řekněme, vlastními prostředky, i když řádově menšími samozřejmě? Já si myslím, že já jsem to brala tak, já můžu teda mluvit jenom za sebe, já jsem to brala tak, že zaprvé máme s ANO stejný program, právě pro mě strašně důležitá ta národní identita, samozřejmě migrace, ilegální migrace, to je pro mě velký téma, já souhlasím, že je potřeba to okamžitě zastavit a vracet. To bylo pro mě nejdůležitější. Pro mě je důležitý, aby jsem zastupovala stranu, která má mandát a přeci jenom ten mandát má ANO velice silný a má hodně voličů a má silný politický mandát, může něco změnit. A pro mě je strašně důležitý, aby tyhle věci u nás nenastaly. Pro mě je ta ochrana vlastně České republiky, těch našich hranic, toho, aby se sem nedostali lidi, co sem prostě nepatří, lidi, kteří nejsou kontrolovaní. Ta ilegální migrace je strašná věc a je to pro mě naprosto číslo jedna. A jestli mi potom někdo na ulici bude nadávat za nějakou drobnost, kterou stejně nemůžu ovlivnit, tak to prostě beru jako, že to takhle je. A jestli pomůžu teda tý mý zemi jinak, tak ať mi třeba ještě nadává někdo další, ale já za to stojím a musím teda říct ještě nakonec. Jo. Já jsem mezi tím samozřejmě poznala hodně lidí právě z Rokycan, právě z ANO. A tam je strašně moc mladých lidí a je tam taková nová generace lidí, co přišli do politiky. A já musím říct, že já jsem překvapená, kolik je tam fakt dobrých lidí. Jo. Takže já, kdyby se mě někdo ptal, jestli mi vadí, že kandiduju za ANO, tak já bych řekla, že absolutně ne, protože čím víc těch lidí tam znám v tom regionu, tím víc jsem radši, že jsem se takhle rozhodla. Nemyslíte, že ten prioritní důvod, primární důvod, proč takové množství mladých lidí vstupuje do politiky právě do hnutí ANO, spočívá spíše v jejich síle a tím pádem v možnosti jejich kariérního růstu a určité formě oportunismu, řekněme, v rámci politiky kariéristického postupu, protože cítí, vidí tu sílu, to znamená, pokud by ANO mělo třeba 10% nebo 7%, tak by tam tolik lidí nevstupovalo, i když by měli třeba stejný program, jako mají teď. No já si myslím, že naopak. Já si myslím, že v tuhle chvíli uvědomte si, že když řeknete, že jste voličem nebo dokonce členem ANO, anebo třeba SPD, to je jedno, tak se na vás samozřejmě okamžitě snese ohromná prostě energie lidí, kteří s vámi nebudou souhlasit, budou na vás útočit. A je to zvláštní, že zrovna ty dvě strany se to odnáší nejvíc. Jo. A já říkám, když teda někdo útočí, tak když se útočí na ANO a na SPD, teda myslím si, to jsou dvě strany se silným mandátem, tak je potřeba si uvědomit, odkud vlastně tyhle útoky jdou. A to jdou většinou od stran, které nemají takový mandát, které nemají tolik voličů a potřebují se nějakým způsobem profilovat. Jo. Takže když někdo začne mluvit o tom, že je potřeba vlastně zabránit té nenávisti
ve společnosti, tak já to strašně vyčítám stranám, jako je třeba Topka nebo jako Lidovci, i když ta Topka si myslím vede v tomhle, protože neustálý podněcování nenávisti k lidem, co mají jiný politický názor, jenom protože jsou v nějaké politické straně, to je strašný a to čím dál tím horší. A já si myslím, že právě teďka ty mladí lidi, o kterých mluvíte, nejdou do téhle strany proto, že se tam něco slibují od toho, protože oni vědí velice dobře, že to pro ně bude znamenat problémy v jejich okolí, že se jim lidé budou vyčítat, prostě protože slyší pořád kolem sebe z médií, jak je to strašně špatný, víc za ano. Jo, takže vlastně možná třeba před pár lety by se tohle ten argument mohl použít. Jo. Ale já si myslím, že dneska je to docela odvaha a většinou tam s ty lidi jdou opravdu, co s nima mluvím, kvůli tomu, že mají pocit, že tam jsou správně. Jo. A já bych byla hrozně ráda, kdyby jsme se vrátili k nějaký normální politický diskuzi a každý má asi jinou představu, jak řešit problém, ale každý by měl mít možnost jít do té strany, kterou považuje za správnou, bez toho, aniž by ho někdo někde na ulici urážel. To si myslím, že je špatně a jde to zrovna na vrub právě jiným politickým stranám, co jsou tak malí a mají tak málo voličů, že se musí združovat do takzvaných demokratických bloků, ale přitom se chovají úplně nejméně demokraticky. Dobrá, takže vy se neobáváte toho, že v případě vašeho působení v Senátu se nezařadíte mezi tu šedou masu anonymních senátorů, ano, kteří budou hlasovat v souladu s nařízením vedení hnutí, jak je dnes běžným zvykem v podstatě u všech politických stran. To se netýká pouze hnutí, ano, ale v podstatě všech, že jsou tam místopředseda, předseda a ti v podstatě rozhodnou pro ostatní senátory i poslance horní dolní komora, jakým způsobem hlasovat. Tak to já si myslím, že možná to trošku už vyznělo z toho, co jsem říkala předtím, že to vůbec nehrozí, protože ty moje názory jsou dlouhodobě známy a já ty moje názory moc neměním, takže já mám svoji jasnou představu a tu svoji představu jsem všem přednesla, to znamená, oni věděli, do čeho jdou a s tímhle mě nominovali. Jo, takže si nemyslím, že ten, kdo mě poznal, bude předpokládat, že se mu podaří nějakým způsobem jako nasměrovat a že budu hlasovat tak, jak mi někdo řekne, jenom protože tam je nějaký zájem. A já vám musím říct opravdu naprosto jasně, že pokud by po mně někdo chtěl, aby hlasovala třeba proti svrchovaný zemi Maďarsku, jenom proto, že brání svoji zemi, tak to já bych se radši nechala z toho senátu vynést, jo. Protože to je strašná ostuda a to se teda u mě rozhodně nestane. Takže co voličům dáte, protože přece jenom lidé jsou skeptičtí vůči tomu, protože senát tu máme třeba 30 let a pořád se nic nezmění a pořád někdo chodí a pořád někdo říká, že já chci změnu a potom se tam dostane a ta změna nepřichází a nepřichází. Takže co voličům dáte vy jako zástavu, abyste nás přesvědčila o tom, že byste hlasovala podle vašeho přesvědčení nebo svědomí a ne v souladu se stranickou disciplínou? Tak zaprvé, jak říkám, já nejsem členem ANO, já jsem nezávislá, nestraník. Za druhý, já si myslím, on to hezky řekl, on tady určitě občas u vás mluví i Petr Hampl, a myslím, že to řekl velice dobře, protože já si myslím, že to je zrovna člověk, u kterého se nedá předpokládat, že by nějakým způsobem stranil zrovna téhle straně. Ten k tomu měl velice dobrý komentář, kdy poukazoval právě na to, že já mám své názory, vlastenecké názory. Takové, jaké jsou, již dlouho. Já jsem s tím i přišla zpátky do České republiky s tím, že pro mě úplně ze všeho nejdůležitější zájem České republiky, náš zájem. A mě jako českou političku vždycky bude zajímat jenom to, co je dobrý pro nás. Mně je úplně jedno, co a jak vyřeší politici v Africe, v zahraničí. Pro mě je strašně důležitý, jaký budou mít dosah ty zákony, které se budou vlastně schvalovat teďka, jaký budou mít dosah pro nás. Já samozřejmě, ono se slibuje, ono to je dost takový zvláštní pořád slibovat, že samozřejmě, že chci dodržet to, co slibuju, ale doufám, že do toho dám trošku i tu novinářskou profesi, protože tam není zvykem moc dlouho čekat. Jo. Já vám třeba řeknu příklad, my máme na tom Rokycansku, tam začala petice, tam se neustále diskutuje o stavu Rokycanské nemocnice, je to lokální téma, ale nicméně diskutuje se tam o tom strašně dlouho, leta. A já jsem ten člověk, co prostě to nechce řešit nějak dlouho, nějakou diskuzí a první, co bylo, že jsem se domluvila, byla teda vlastně na schůzkách s ministrem zdravotnictví, řešíme, co se může stát, kdyby náhodou tam ta nemocnice teda patří kraji, jakým způsobem to řešit, protože já tam vidím třeba koncepci, která se týká i všech ostatních nemocnic. Já bych to řekla asi zkráceně, abych se nedostávala těch lokálních témat. Já si myslím, že lidi by měli mít možnost toho senátora mít aktivního, jo. Že ten problém toho senátu je, že tam je hodně teda starších kolegů, už jsou taky lehce unavení možná, nebo nemají chuť moc riskovat. Já si myslím, že já jsem ten typ člověka, ze kterého je znát asi na první nebo druhý pohled, že tam rozhodně nebudu sedět a nebudu poslouchat nějaký příkazy, protože to jsem stejně nikdy neuměla. A neuměla jsem to ani jako novinářka a neumím to ani jako člověk a neumím to ani jako politik. Takže já si myslím, že jsem fakt taková neřízená střela. No, tak uvidíme.
Tak doufejme, že si z vás nikdo nevystřelí, když jste taková střela. Já to možná trošku udělám, ale k tomu se potom ještě dostaneme. Nicméně, a vy jste tu zavedla částečně debatu i na lokální problémy, pojďme se toho trošku držet, protože já se vás chci zeptat, proč jste se rozhodla preferovat zrovna Senát? Nemyslíte, že byste měla větší šanci na úspěch v komunálu, v komunální politice, který je tradičně občanům blíže? Proč zrovna Senát? Nestřílíte příliš vysoko? Nezdá se vám v podstatě s absencí určitých politických zkušeností z předchozích pater, z nižších pater, to znamená komunál, kraj a popřípadě pak právě třeba ta sněmovna? Tak já zaprvé teda právě tu komunální politiku znám docela dobře, protože já jsem pracovala jako šéfredaktorka zpravodajství, které právě mělo na starosti zpravodajství z regionálních zpráv, to znamená region, magistrát, komunální zprávy, takže já vím, jak tam zhruba ta politika vypadá. Ale jak jsem řekla, já do politiky nejdu proto, abych se stala politikem, abych měla zaplacenou profesi, aby se nemusela nic dělat. To já jdu do té politiky proto, protože mám pocit, že se v dnešní době rozhoduje o strašně důležitých tématech. A ty témata mají dopad na celou Českou republiku. A já prostě na té komunální úrovni samozřejmě nemůžu ovlivnit zákony a rozhodnutí, které budou mít dopad na celou Českou republiku. A to je, proč jsem do toho šla. Já do toho nejdu proto, abych měla profesi politika, ale proto, že mám pocit, že je strašně důležitý, a když je to Senát, tak aspoň na té úrovni Senátu, a teďka tam je hodně kandidátů, co se dá říct, že jsou vlastenci a patrioti. Já tam jdu proto, protože nechci, aby došlo k tomu, aby byly třeba schváleny zákony, které nějakým způsobem omezí nebo ovlivní naši suverenitu, které provedou změny, které budou nevratné. To jsou prostě, to je moje motivace. A ta motivace samozřejmě by nebyla splněna na nějaké radnici třeba v Rokycanech, protože tam by to samozřejmě ovlivnit nemohla. Takže já si myslím, že jsem v tom Senátu docela správně. To znamená, v podstatě tady se jedná o klíčovou záležitost, což je článek 10 Ústavy České republiky, který nadřazuje všechny mezinárodní smlouvy, se kterými česká legislativa musí souhlasit a implementovat je jaksi do svého právního rámce, i když třeba budou v rozporu s částí české legislativy, tak to je ten článek 10, ten v podstatě nadřazuje tyto mezinárodní smlouvy. To je vlastně klíčová záležitost, ale vy se tady neobáváte, že vám bude scházet určitý cit pro politické uvažování vybrušovaný z těch předchozích nižších pozic, nebude to pro vás handicap v podstatě, že jste nepůsobila předtím politice, i když se politikem nesnažíte být nebo nechcete jim být, ale přece jenom s tou politikou budete v kontaktu, v těsném kontaktu, budete muset lobovat v tom dobrém slova smyslu, samozřejmě přesvědčovat o těch vašich vizích, zákonech, iniciativách a tak dále, tak s tou politikou přece jenom budete přicházet do úzkého kontaktu. Já vám rozumím, ale já si myslím, že naopak ne. Já si myslím, že je výhoda, že v té politice nejsem už tak dlouho, protože mně připadá, že tam u těch profesionálních politiků dochází k určitý únavě a já do toho vcházím docela, řekla, s tou čerstvou energií. Já i tu takzvanou velkou politiku znám docela dobře, protože já jsem vedle toho tím, že jsem dělala tolik věcí, ona se to teďka schází, jo, ale já jsem vlastně zároveň dělala zahraniční zpravodajku televize Markýza, hlavnímu zpravodajství. Takže já jsem vlastně nejen teda dělala regionální zpravodajství, ale zároveň jsem sledovala politiku v České republice a dělala jsem o tom zprávy pro Slovensko. Takže já ten systém a ten mechanismus politického jednání, jak to probíhá prostě v tom zákulisí, tak taky si myslím, že to pro mě není vůbec nic novýho. A víte, co upřímně řečeno, podívejte se, kdo dneska v tom Senátu je. Většina těch zástupců jsou lékaři třeba. Jo. A já si myslím, že když srovnáte lékaře, který přichází z té praxe lékaře nebo jako ředitel nemocnice, a najednou se stane senátorem, tak si myslím, že je teda mnohem méně vybavený zkušenostmi a nějakou i teoretickou znalostí k tomu být senátor než třeba já. Režisérka a scenáristka sympatická Lucie Green, kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 8 Rokycany, nezávislá kandidátka za podpory hnutí ANO, je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy stále posloucháte Hovory u Klábosnice, který vás zdraví Vítek, dáme si písničku, zahrajeme si a po hudební pauze budeme pokračovat už v tématech, v konkrétních tématech na její webové prezentaci. Hezký večer. Dnešním pořadem na Svobodném vysílači nás provází stále režisérka a scenáristka Lucie Green, kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 8 Rokycany, nezávislá kandidátka za podpory hnutí ANO. A my jsme před písničkou slíbili, že se podíváme na konkrétní témata. Vy na vašich stránkách uvádíte. Přiznám se, že jsem velmi dlouho považovala Senát za zbytečný. Navíc, když se člověk podívá, kdo nás tam zastupuje, není obvyklý argument o odložišti nepotřebných politiků zase tak od věci. Konec citace. Zkuste voličům vysvětlit, proč by vaším vstupem do Senátu měl začít být Senát najednou potřebný. Protože to je standardní argument skoro všech kandidátů do Senátu.
protože Senát je nepotřebný, zbytečný, ale jejich vstupem se rázem všechno změní a Senát díky nim začne být najednou užitečným. Není to příliš domýšlivé od vás? Tak já bych samozřejmě si nedovolila někdy tvrdit, že Senát začne být důležitý ve chvíli, do něho vstoupím já jako senátorka. To si myslím, že by bylo opravdu teda hodně přehnané. Já si myslím, že co je zásadní, je, že se změnila situace, alespoň pro mě. Já jsem dřív nevnímala tu situaci tak kritickou. Ty zákony, které sem přicházejí, chování Evropské unie k nám, jakožto k suverénnímu státu, pokusy neustále ovlivňovat i naše zákonodárství. To jsem nevnímala jako tak intenzivní. A já mám pocit, že to v poslední době strašně zhoršuje, je to čím dál tím intenzivnější ty pokusy zasahovat do našich zákonů, omezovat i zákony, které se týkají třeba bezpečnosti a které jsou záležitostí teda vlastně těch jednotlivých suverénních států. To sem přichází čím dál tím častěji a já jsem právě v té chvíli začala vnímat ten Senát jako šanci, kdy můžeme ještě zabránit tomu, aby u nás nezačaly platit zákony, které by opravdu nám kus té suverenity třeba ubíraly. Zkuste představit toho člověka, který přijde z práce a slyší nějakou tu Lucie Gréne, jak tu povídá o tom, že ona by to chtěla vytrhnout. Tak jak to chcete vytrhnout? Že zrovna vy jste ta šance, kterou lidi musí uchopit pro to, aby právě tyto zákony v rámci určité suverenity České republiky, abyste ji opravdu dovedla zachránit. Tak jak to chcete vytrhnout? Může se ptát nějaký člověk. Tak může se samozřejmě ptát a já samozřejmě to nemůžu vytrhnout sama. Já samozřejmě jako sama, jako jedna senátorka tu možnost nemám, ale já strašně moc doufám a sleduju ty ostatní senátory a kandidáty do Senátu. Já doufám, že nás bude víc. Já doufám, že budu takovým jako tím kamínkem v té mozaice, vlastně v tom Senátu, že nás tam bude víc, co přicházíme z toho života, co prostě máme opravdu na mysli teďka ten zájem České republiky. Bude pro nás mnohem důležitější než zájmy jiných zemí nebo třeba i té Evropské unie. A budeme společně zabraňovat tomu, aby se v tom Senátu, aby tím Senátem třeba procházely zákony, které jsou naprosto špatně pro naše lidi. To znamená, já samozřejmě sama nedokážu tolik, jako bychom třeba dokázali v nějaké větší skupině senátorů. A já hrozně moc doufám, já samozřejmě sleduju některé kandidáty a doufám, že nebudu sama v tom Senátu. Samozřejmě doufám, že mě zvolí do Senátu, ale společně doufám, že budu moct podpořit a pomoct, aby něčemu takovému nedocházelo. Dále na vaší stránce tvrdíte, Senát totiž začal opravdu být jedinou a velmi důležitou pojistkou před nápady vládnoucích politických stran. Konec citace. Myslíte, že to jediný účel Senátu přibrzdit nápady z dolní komory parlamentu? To je trochu drahá pojistka, není? No, tak je to samozřejmě není úplně jediná funkce Senátu. Já si myslím, že u toho senátora, když se vrátím zpátky k tomu senátorovi, já si myslím, že ten senátor má ještě jednu další takovou funkci, která je třeba i trochu symbolická, ale důležitá, že vlastně je taková politická platforma k tomu vyjadřovat se i k některým aktuálním věcem. Jo. Já samozřejmě jako soukromá osoba můžu mít určitý názor, ale jako senátorka, která zastupuje určitou část České republiky, určitou část voličů, tak mám samozřejmě větší mandát k tomu, abych nějakým způsobem poukazoval na něco, co se děje a co si třeba myslím, že není v pořádku. Takže tohle to si myslím, že taky jako důležitá funkce senátorů, že to jsou lidé, kteří přece jsou starší, mají větší životní zkušenosti. A ten jejich postoj a ten jejich program podle mě prostě by mohl taky pomoct třeba té politické diskuzi, vlastně té veřejné diskuzi. Jo. Samozřejmě ty funkce toho senátu jsou ještě další. Já doufám, že se třeba i o některých potom dá diskutovat. Že by se eventuálně rozšířily a třeba mě je to, že nemůže senát jako senátor samozřejmě nemá možnost navrhovat zákony a musí navrhovat jako senát jako celkově. Myslím si, že je důležitý třeba i ta funkce schvalování právě těch zákonů, jako byla třeba ta vyhláška o zbraních. Jo. To jsou třeba věci, které pokud třeba tohleto by se podařilo zastavit, tak by to byla velký plus pro nás, pro všechny. Vy máte ráda střílení, to znamená, že intuitivně inklinujete právě ke zbraním. Ale teď si vás trošku vystřeluju já. Ale co chcete vydělat tedy proto, aby Senát začal být něčím víc než jen pojistkou proti nápadům z dolní komory parlamentu? Co chcete dělat víc než jen zvedat ruku pro nebo proti zákonům nebo se účastnit jaksi žvanících kroužků na půdě Senátu, což asi od vás lidé neočekávají? Mm-hmm.
Tak já samozřejmě nechci přeceňovat možnosti senátora. Já můžu prostě jenom sama za sebe, jako za osobu, jako za senátorku slibovat, že budu vidět, budu slyšet, budu se snažit třeba i komunikovat s poslanci, vlastně i jak za ANO, tak s těmi, kteří vlastně rozhodují o těch zákonech. A možná si myslím, že by se nemělo podceňovat i ta možnost té diskuze uvnitř vlastně senátu společně teda vlastně s ostatními poslanci. Já si myslím, že opravdu čím víc lidí, kteří mají rozumný názory a kteří opravdu myslí víc teda na tu naši Českou republiku, než na zájmy nějakých nadnárodních komplexů, já si myslím, že to je velký plus. Já samozřejmě nemůžu slibovat, že budu zachraňovat celý svět, ani si myslím, že to není v pořádku, ale já za sebe můžu slíbit, že do toho jdu prostě s tím přesvědčením, že budu slyšet, že budu vidět a že budu třeba i iniciovat nějakou diskuzi na věci, které se mi nelíbí, které nemůžu jako senátorka sice změnit, ale mohla bych třeba začít tu diskuzi, která by eventuálně vedla k tomu, že by se změnila. Těm diskuzím samozřejmě se potom vrátíme v rámci těch vašich témat, která definujete jako vaše stěžení s ohledem na vaší volební kampaň, senátorskou volební kampaň. Zatím si vedete velmi dobře podle mě a pokud s vámi budu spokojen, jakože spokojen jsem, tak možná budete asi jediná kandidátka do Senátu za hnutí ANO, což je co říci, kterou bych rád podpořil, ale to ještě uvidíme. V rámci vaší kampaně do Senátu ještě bych se rád zeptal, jaký máte tým, kolik má členů a kdo v něm figuruje? Tak to je můj tým, ono to je vlastně daný tím, že mě nominovala organizace lokální Rokycany a taky Plzeň Sever, což jsou vlastně ten senátní obvod Rokycany je taky zvláštní obvod, protože on má, rozléhá se na území dvou krajů, čtyř okresů, což je Rokycany, Plzeň Sever, několik obcí, Plzeň město a taky Beroun. Takže vlastně tím pádem tam jsou v těch místech jsou lokální organizace. Snažíme se spolupracovat, já se snažím pomáhat jim v těch kampani a zase naopak pomáhají oni mně. Já si myslím, že ten tým není, ale snažíme se. A teď zásadní otázka, odkud berete peníze? Jak přesvědčíte třeba skeptické voliče, že vás nesponzoruje třeba nějaká skupina místních podnikatelů, abyste nastolovala jejich agendu, konec konců nebylo by to poprvé? No, to by bylo úplně to nejhorší, co by se nemohlo stát, že by jsem musela být někomu zavázaná. A právě tím, jak jsem říkala na začátku, že já potřebuji mít tu volnost a potřebuji, jsem bojovný člověk a představa, že si mě někdo koupí, je úplně to nejhorší. Takže já jsem se vlastně rozhodla, já jsem do té kampaně dávala svoje peníze, to znamená, já si tu kampaň financuju zaprvé teda sama, to znamená, tam není žádný sponzor, není tam žádná firma, není tam žádná soukromá osoba, která by mi ty peníze poskytovala a vlastně dělíme se o ty náklady taky ze stranou ANO, protože oni samozřejmě mají i vlastní volební rozpočet, takže co se týká mě jako kandidátky, tak u mě žádní sponzoři, žádné firmy, žádní podnikatelé nefigurují a prostě jdu sama za sebe. Třeba zdravotnická lobby za podporit zřízení nových porodnic, kterých je na Rokycansku málo, byste dostala třeba nějaké místo v představenstvu některé z nemocnic. Ne, to u vás nehrozí tedy. Ne, to vůbec ne. Naopak, já si myslím, že já se právě divím, proč si lidi volí lékaře do Senátu, protože jak může vlastně, to je taková otázka, kterou já si kladu, jo. Když je někdo ředitel nemocnice, nebo je v nějakém výboru, nebo v dozorčí radě a zároveň by měl vlastně bojovat proti té třeba amerikanizaci zdravotnictví u nás, jak to vlastně chce dokázat, když zároveň je třeba lékař a zároveň musí s tou pojišťovnou vycházet, nebo sám vede třeba i nemocnici. Tam vlastně vůbec není prostor k tomu, aby byl nezávislý. Jo. To mě překvapuje, že právě třeba to zdravotnictví u nás je takový problém a přesto si všichni volí ty zdravotníky. Vy třeba pracujete, já si trošku rýpnu, vy třeba pracujete ve filmovém průmyslu, nemáme se tady obávat o návrhy na vyšší dotace pro filmovou kinematografii na úkor jiných stránek rozpočtu třeba. Víte co, to je třeba zvláštní věc, jo, protože já vlastně tím, jak vedu tu českou pobočku ženy ve filmu, to je vlastně Women in Film and Television, což je vlastně organizace, která je celosvětová a my vůbec nemáme žádný dotace, my nebereme žádný dotace, my nemáme požádanou dotace, v podstatě žijeme jenom vlastně z těch
našich příspěvků členských a zároveň teda já ještě finančně podporuju. Protože právě ta závislost na tom státu si myslím, že je strašně špatně. A já jsem byla třeba, já vám řeknu třeba příběh, kdy já jsem si to teda chtěla vyzkoušet, protože tím, že jsem žena a tím, že jsem se rozhodla i do politiky a máme tady několik neziskových organizací, které si teda kladou za cíl podporovat ženy v politice, tak jsem za nimi samozřejmě vyrazila. Chtěla jsem vidět, co pro mě udělají. A mně se hrozně líbilo, protože oni mají sídlo v taky krásný vile někde v Praze a mají kanceláře a zaměstnance a všude měli vyvěšený ty plakáty, jak podporují. Se ptala, jakým způsobem chtějí podpořit mě a oni mi řekli, že nemůžou, protože už jim došly peníze. A potom teda po nějaký době mi přišla pozvánka na setkání s nějakou političkou na komunální úrovni, jestli bych třeba nechtěla přijít a popovídat si s ní, jak se jí teda v té politice daří. A to bylo všechno. A potom ta sama zástupkyně této organizace, která má podporovat ženy v politice, se nejvíc vlastně začala diskutovat o zrušení nebo omezení financování neziskovek, protože oni přeci pomáhají těm ženám v té politice. A já jsem na to se dívala a já jsem si říkala, no to snad není možný, takováhle drzost. Tak když vlastně mají šanci podpořit ženu v politice, a to já jsem tenkrát vlastně chtěla vesla bez podpory jakékoliv strany, tak nepomůžou, ale když se jedná o peníze, tak potom zase o nich slyšet je, jo, a to se mi hrozně moc nelíbí. Rozumím. Vy kandidujete v Rokycanech, znáte třeba vaše protikandidáty, koho se tak nejvíce obáváte jako nejsilnějšího rivala nebo soupeře, vyzivatele, který by vás mohl ohrozit? Ohledně té vaší otázky, já si myslím, že nemá smysl do těch ostatních kandidátů nějakým způsobem se strefovat. Do téhle chvíle ta naše kampaň vlastně probíhá současně, ani jsme na sebe nějak zvlášť neútočili. Já doufám, že to i takhle zůstane dál, protože já si myslím, že takové to napadání mezi sebou a útočení na toho druhého kandidáta nemá smysl, není to dobře. Je lepší říkat, co já umím nebo co by dělala já a potom ať si ten volič vybere, koho si radši zvolí. A není to právě obava politiků, kteří si vytváří určitý manévrovací prostor pro to, pokud by nikoho napadali, ne přímo ve zlém, ale poukazovali třeba na některé záležitosti, které mají přímém rozporu s jeho volební kampaní, tak by si tím v podstatě zavřeli dveře k budoucímu jednání po ukončení těch voleb, jak si by neměli možnost s tímto politikem jednat, protože by ho voliči konfrontovali s tím, co o něm prohlašoval právě před těmi volbami. Já myslím, že ne. Já se snažím vyhýbat se prostě zbytečným nějakým konfliktům. Já samozřejmě jsem velice kritická, co se týká těch ostatních kandidátů. A samozřejmě, pokud bych to měla popsat jako novinářka, tak já samozřejmě tam vidím některé aktivity těch kandidátů jako dost negativní. Mně se samozřejmě nelíbí. Já jsem studovala literaturu, jo, takže já třeba mám jako protikandidáta za pana Uhlíře, který je známý tím, že bojoval proti knihám, protože se mu nelíbilo, kde je napsal. To třeba je něco, co pro mě naprosto nepochopitelně, nemá to nic společného s demokratickým uvažováním. Paní Emerová, jak říkám, je to starší paní politička zkušená, ale myslím si, že už je na čase zase, aby tu práci dělal někdo jiný, kdo třeba není tak vázaný. Navíc sociální demokracie se v posledních letech ukazuje jako problematická, pro mě naprosto neakceptovatelná právě proto, že jsou tak, jak bych řekla, až příliš probruselští a ty zájmy České republiky mám pocit, že nehají tak, jak by měly. A jinak ty ostatní kandidáti si myslím, že jsou v podstatě taky začínají v té politice, abych to nějak jako nehrotila tu diskuzi. Kandidát za ODS, to je samozřejmě věc, která tady bych mohla asi mluvit jako novinářka, bych se asi vybrala jako objekt mého zájmu, protože to je vlastně zastupitel politiků, proti kterým já jsem jako novinářka nejčastěji bojovala, to znamená, já bych ho samozřejmě za senátora nechtěla a nechtěla bych ho ani za starostu, ale jak říkám, já to nechám na těch voličích a uvidíme, koho si vyberou. A to bychom možná mohli považovat za pozitivní prvek vaší kampaně, kde vy se snažíte v podstatě nejenom na to poukazovat přesně, jak jste říkala na začátku, ale i právě vaší kandidaturou přemoci ten setrvalý stav, který tu panoval právě před tím, než jste se rozhodla vstupovat právě do klání v rámci křeslo senátora v tomto obvodě číslo 8 na Rokycansku a ucházet se právě o to křeslo. Pojďme se podívat blíže na to, proč kandidujete do senátu. Cituji z vaší stránky. Vadí, jak profesionální politici ignorují lidi, kteří pracují od rána do večera a stejně se mnoho z nich pohybuje na hranici chudoby. Konec citace. Ono to zní velmi líbivě, ale co kromě toho, že pochválíte lidi, jak hezky pracují a tak je politujete, že za to berou málo, tak co vy jako potenciální senátorka můžete ovlivnit, aby tohle nezůstalo jenom prázdnými, jaksi líbivými řečmi vaší kampaně? Když jsme se na začátku bavili o těch frázích, které potom zní a které člověk používá, aniž by si to uvědomil jako politik. Já vám rozumím. No. Já si myslím, že za prvé, jak jsem mluvil o té, jak
jak jsem mluvila o té aroganci politiků, to je právě to, co třeba já nechápu, protože ten problém toho Rokycanska, třeba jako příklad uvedu, je, že se tam mluví o tom, že tam je nedostatek lidí pro práci třeba v těch montovnách, které tam vyrůstají jako houby po dešti. To jsou třeba věci, kde já to vidím jako aroganci vlastně politiky, protože vůbec nereaguje na to, v jaké situaci tam ty lidi jsou. Já vám řeknu ten příklad, jak to vypadá teďka vlastně na Plzeňsku. Vesnice, která česká vesnice. Myslíte, pardon, že vás přerušuju, ale myslíte, že to je chyba těch politiků, že to v podstatě není svobodné podnikání těch firm, které si sem právě ty migranty nebo ne migranty, ty agenturní pracovníky dovezou a firmy, které si tady ty fabriky postaví? Tak já vám řeknu třeba teďka zrovna příklad teda vlastně mého protikandidáta za ODS. Starosta místní obce, vyjíždíte do obce a už tam prostě na začátku vyrůstá, ne montovna, ale prostě taková fabrika, kam zřejmě asi bude potom potřeba dovést zahraniční pracovníky. V té obci proběhlo kdysi dávno vlastně petice, lidi to tam nechtěli, ale nikdo se jich na to neptá a prostě to takhle vznikne. Ano, to vám rozumím. Problém je v tom, že vlastně ta obce nejenže přijde, takhle, já si myslím, že by si zahraniční firma měla nejdřív rozmyslet, kde tu svoji montovnu postaví. Protože když přijdete do obce, zrovna na tom Plzeňsku, tam je vlastně zemědělská půda, je tam určitý počet obyvatel tam potom může také pracovat, ale ta firma dostane výhodně, si koupí pozemky a neřeší, kdo tam vlastně bude pracovat v té jejich firmě. Až teprve, když tam ta montovna je postavená, tak začnou se tvářit překvapeně, že vlastně nemají lidi. A začnou řešit, že teda jediné řešení by bylo v tom tam ty lidi dovést. Přivezou tam zahraniční pracovníky, musí někde ubytovat. To znamená, že vlastně ten problém se tam rozjíždí vlastně jenom proto, že soukromá společnost postavila někde svoji firmu nebo svoji montovnu a vůbec neřeší, jestli tam bude mít dostatek lidí. A já si říkám, že vlastně pomalu by ta politika, a to je právě úkol těch politiků, měla tenhle trend zastavit, protože pokud nemáme dost lidí na to, aby nám pracovali v montovnách, tak ty montovny prostě stavět nemůžeme. A musíme se věnovat jinému průmyslu, musíme podporovat jiný podnikatele, musíme podporovat třeba radši teda to zemědělství. Ale není možný, aby jsme si postavili 100 montoven v kraji a pak se divili, že nemáme 10 tisíc zaměstnanců, co nám tam budou pracovat. A to je právě ten úkol toho politika, o tomhle diskutovat, řešit ty problémy z toho regionu, a poslouchat lidi, co si o tom myslí oni. A já mám takový pocit, že nikdo neposlouchá. Já mám pocit, že v rámci rozhovorů, které jsem tu vedl s mnoha politiky, v rámci komunálních politiků, na tom naleznete dostatečně silnou shodu s některými politiky, kteří právě jsou zároveň i poslanci v dolní komoře poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Takže v tom naleznete velkou shodu a myslím, že budete mít pro co hlasovat a pro co zvedat ruku v souladu s tím, co jste právě teď ozřejmila. Další citace z vašeho webu. Místo nesmyslných projektů v zahraničí je potřeba podpora rodin a těch, kteří v České republice sociální podporu opravdu potřebují. Konec citace. To je skvělé. Kvituji, akcent pro národní politiky, ovšem nabízí se tady otázka, jak posuzovat ty, kteří sociální podporu opravdu potřebují. Jakou metodologii byste na to posuzování použila? Mohli bychom to nějak objektivně a zároveň spravedlivě posoudit, protože to je také takové líbivé politické heslo, ale vždycky, když se do sociální politiky začnou politici vrtat, tak jenom proto, aby sociálně potřebné ještě více oškubali. Oni si to samozřejmě všechno odůvodní hezky, zajistí si v telce nějakou PR zpřízněných agentur, které ukážou pár nepřizpůsobivých s flaškou v jedné ruce, s cigárem v druhé ruce, jak se rozvalují automatu. No a samozřejmě hýkání veřejnosti mají zajištěné předem na snižování sociálních dávek. Ale jediný, kdo ostrouhá nakonec, jsou právě ti skutečně sociálně potřební. Takže jak je nepoškodit tedy? No, já si myslím, že jako na začátek je potřeba si specifikovat, kdo vlastně tu pomoc potřebuje. Já jsme se tady bavili trošku i o těch příjmech. Můj postoj k tomu je, že v České republice máme opravdu velice nízké příjmy. A mě jedno, když někdo říká, že nejsme tak výkonní jako třeba v Německu, protože já tomu nevěřím. A myslím si, že jsem strávila v tom zahraničí dost času, abych to dokázala taky trochu posoudit. Já si myslím, že náš největší problém v České republice je, že lidi opravdu vydělávají málo. A to málo, co mají, je vede k tomu, že si občas třeba půjčí, dostanou se do dluhů, potom jim ten zbytek těch peněz sebere exekutor vlastně. Je to strašně taková ta spirála, máme 900 tisíc lidí v exekuci. Jo. To znamená, že už i tady ty problémy začínají. Jo. A potom, jak si má vlastně mladý člověk,
člověk zajistit bydlení. To jsou věci třeba, které já bych ráda, kdyby se začaly řešit, to znamená podpora třeba bydlení a nejenom těch mladých lidí, ale prostě všech obyvatel, to znamená, pokud teda v té vesnici třeba nebo v obci je místo, může se stavit, podporovat tohle a já bych radši teda viděla ty peníze, co se dávají právě do těch zahraničních projektů a nebo, jak říkám, do těch financí pro politicky motivované neziskovky. Radši to dejme teda tam, kde je to potřeba, to znamená stavme pro lidi, stavme, umožníme těm menším obcím nebo i těm městům, aby stavili byty pro lidi, co mají prostě normální běžné příjmy, ale nemůžou se dovolit dát několik milionů za byt. Já si myslím, že to je základ, jo, že lidé... Takže to vaše řešení je komplexnější záležitost, než pouze se orientovat výlučně na nějaké sociální dávky, takže komplexně stavit byty a tak dále. Já vůbec jako v tuto chvíli, já když mluvím o tom, že je potřeba řešit situaci lidí, tak já mám na mysli ty lidi, co chtějí pracovat, co mají určitý příjem a z toho příjmu nemůžou reálně žít normální, spokojený život. Jo. A to je právě to, že potřebujete mít možnost si koupit byt. A já si myslím, že dva lidi, co pracují, dneska nemají třeba, nevím, v Praze už vůbec ne, ale v těch větších městech nemají možnost si třeba koupit bydlení nebo zaplatit si bydlení, chtějí perspektivu. Jo. A když tu perspektivu nemají, tak vlastně je to špatně, protože odcházejí jinam. Jo. To znamená, já spíš si myslím, že potřeba ta koncepce celá přepracovat a není to o tom, že někam pošleme pár milionů lidem, co tyme tomu jsou bez práce a budeme mít pocit, že se to vyřeší. Jo. Problém je v tom, že musíme řešit, aby ty lidi nebyli bez té práce. A teďka se vrátím k těm exekucím, protože ty exekuce jsou strašná věc. Jako já vůbec dluhy se musí platit, to je úplně diskuze o něčem jiném. Ale jde o to, jakým způsobem lidé přicházejí třeba i o ty nemovitosti. Jo. Ještě pořád je dneska možné přijít o dům kvůli dluhu třeba 10 tisíc. A teďka si to vemte, že tyhle lidi potřebují pomoc, aby se nedostávají do situace, kdy se musí půjčit 5 tisíc, aby vyžili. Jo? To znamená, to je celá ta koncepce vlastně v té České republice se musíme vrátit k tomu, proč tady ta politika je a neřešit neustále nějaké mezinárodní záležitosti, ale vrátit se k tomu, co ten politik v České republice má dělat. On má řešit problémy svých občanů a to se nějakým způsobem tak vytratilo z té diskuze. Takže jestli zpátky, tak bych se vrátila ráda k téhle diskuze. Ano, to je opravdu chvályhodné, že v podstatě prioritou jsou právě národní zájmy, zájmy našich občanů, na což se ve větší míře nereflektuje právě z pozice některých politických frakcí, které mají na zřeteli spíše mezinárodní projekty. Vy na vašem webu právě hovoříte a píšete o mezinárodních záležitostech. Jaké nesmyslné projekty mezinárodního charakteru nebo v zahraničí máte na mysli? V jaké branži, v jakém odvětví nebo rezortu? Pouze řekněme vojenské výsadky nebo výsadky, pardon, vojenské kontingenty anebo řekněme mise v Afghánistánu, v Mali a v Iráku, v dalších zemích. Myslíte, že to je potřeba i v rámci dalších zahraničních projektů, nebo jaké máte na mysli? No, já si myslím, že to jsou hodně často, víte co, já si myslím, mě nejvíc iritují takové ty projekty, o kterých se dozvíte až poté. Jo? To znamená, prostě dozvíte se, že Česká republika poslala někam třeba 200 milionů korun. A vy si říkáte, co to je vlastně za projekt, komu je určený a jakým způsobem ty peníze budou použité. Jo? Problém je v tom, že vlastně v tom zahraničí nebo třeba v Africe nevíte vlastně, kde ty peníze končí. Jo? A právě proto mně se nelíbí, že těch projektů je příliš a možná by bylo lepší nějakým způsobem si říct a změnit tu koncepci a říct dobře, tak pokud se Česká republika pomoct, tak dobře, ale otázka je, aby tam byl teda strop, aby jsme věděli, kam posíláme peníze a proč. A hlavně úplně nejdůležitější otázka je, kterou se musíme položit, co to přinese České republice. Jo? Protože ve chvíli, kdy my tady řešíme platy zdravotníků, platy ve školství, máme problémy na každé straně, kam se podíváte, máme diskuzi o penězích a pak najednou pošleme miliony někam jinam, tak moje otázka je, proč to děláme a co to přinese občanům České republiky, protože pokud Česká republika někam posílá peníze, tak by to primárně mělo být proto, že si od toho slibuje nějaký pozitivní efekt pro občany České republiky a to mi u toho hrozně chybí a o tom bych se ráda bavila. Určitě, to znamená, že ve vaší pozici senátorky můžeme očekávat, že pokud bude něco hlasováno takzvaně na tajňačku, že se o tom nebude příliš veřejně mluvit, z jakéhosi důvodu právě, aby se o této horentní částce, která je vynakládaná něco abstraktního, co vůbec nepotřebujeme, na co vůbec není v našem zájmu jako občanů České republiky, pokud něco takového bude probíhat, vy jako senátorka můžeme od vás očekávat, že začnete ječet, křičet tohleto, aby to neprošlo, aby se to lidi dozvěděli ještě předtím, vůbec než by to mělo projít. Tak asi nebudu ječet,
asi nebudu křičet, já nejsem člověk, který ječí a křičí, ale budu asi velice důrazná a budu hodně slyšet, to asi jo. Tak jsem to, tak nějak jsem to vyslal, přesně tak. Režisérka a scenáristka Lucie Gréne, nezávislá kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 8 Rokycany s podporou hnutí ANO, je naším dnešním hostem na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku a potom se dále podíváme na témata, která definují její volební kampaň v rámci Senátu letos v říjnu 2018. Hezký večer. Zdravím vás opět, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači. Posloucháte Hovory u Klábosnice, jehož hostem je režisérka a scenáristka Lucie Gréne, nezávislá kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 8 v Rokycanech s podporou hnutí ANO. A my se podíváme na další téma, které tvoří primární složku volební kampaně právě Lucie Gréne. A my jsme to tady částečně už načali před písničkou, protože vy se dále věnujete exekucím, kde stačí sebemenší chybka, aby byl člověk právě exekutory obrán o majetek. Jaké jsou vaše představy o tom, jak by měl člověk, který si nerozvážně na něco půjčí například, protože finanční gramotnost by měla patřit k základním dovednostem občanů, navrhovala byste v Senátu přísnější dohled nebo dokonce zrušení různých nebankovních subjektů, krátkodobých půjček, půjček do 24 hodin, na což se lidé nechávají nejčastěji zpravidla nachytat. Nemělo by tohle patřit spíše k té základní finanční gramotnosti lidí, obezřetnosti lidí, že to už prostě není naivita, ale vědomý hazard. Nesmysl, prostě někdo by řekl, někdo by mohl říci, že i blbost těch lidí, ale ti lidé to velmi dobře vědí. Přesto si ale od těchto obskurních subjektů půjčují stále a stále peníze. Byť to všude vidí, jaká jsou rizika, že v podstatě tyto obskurní nebankovní subjekty půjčují z mnoha 100% úroků. A potom se hrozně diví. Takže jaký je váš náhled na tuto problematiku v rámci exekucí, v rámci půjček? Protože my jsme se tu bavili o těch záležitostech, kdy třeba někdo dostane pokutu od revizora za lístek, za neplacený lístek 30 korun, potom se mu to za 5 let, když na to zapomene, vyšplhá na 15 tisíc a může přijít třeba o barák. To jsou samozřejmě věci, které by bylo nutné postihovat, ale přece lidi není nutné za každou cenu v rámci nebo z pozice politiku vodit za ručičku a říkat jim pozor, ty, tohle nemůžeš. Neměli by lidé přejímat už sami jaksi zodpovědnost sami za sebe ve větší míře? Já rozumím. Já bych to rozdělala na dvě věci. Samozřejmě to, o čem mluvíte teď, je v podstatě taková lichva, to už nebylo nikdy nebylo to nikdy jako sympatický, ale já bych se vrátila spíš k těm dluhům, jak vznikají. Na jednu stranu ten největší problém exekucí není v tom, že by neměly probíhat. Všude na světě máte exekutory. To znamená, pokud si něco půjčíte, nevrátíte to, tak by měl vlastně ten věřitel mít možnost nějakým způsobem to dostat zpátky. A pokud někdo má peníze nebo něco má, co by mohl poskytnout jako náhradu, tak samozřejmě chápu, že potom přijde na řadu exekutor a nějakým způsobem se to pokusí získat pro toho věřitele. V tom já nevidím problém. Já si myslím, že největší problém v České republice je v tom, jakým způsobem ty exekuce probíhají. To znamená, mě nevadí exekuce jako taková, ale jakým způsobem je u nás v České republice probíhá. A co všechno se děje kolem toho, co všechno vlastně zakryje ta exekuce. To znamená, ten způsob provádění exekucí mi připadá tak špatně, že je potřeba začít tam. To, že potom máme ještě téma, teda určitá gramotnost lidí v tom, že se musí samozřejmě představit, že když se půjčí tolik a tolik, že to nemůžou vrátit zpátky. To se může stát samozřejmě taky, ale já si myslím, že ten stát by neměl lidi vychovávat, měl by spíš kontrolovat, aby k takovým věcem nedocházelo. To znamená, že pokud jsou společnosti, které nabízejí takovéhle půjčky, tak by mělo být zaručeno, že potom taky nesou ta rizika, která jsou s tím spojená. To znamená, že pokud někomu půjčíte víc peněz, než vám může vrátit, tak si musíte samozřejmě to riziko sám umět zkalkulovat. To znamená, to je úplně jiná věc. Co mě vadí, je způsob, jak se exekutoři dneska ještě pořád chovají, vadí mi doručování fikcí, což je hrozná věc, to znamená, že vlastně vy někde něco dlužíte, nedozvíte se o tom včas, nebo se o tom dozvíte třeba po letech, nebo se to dozvíte ve chvíli, kdy vám zablokují účet, což je vůbec taková zvláštní věc, kdy vlastně někdo dluží nějakou částku, pokud možno má zablokovaný celý účet, tím pádem je úplně znemožněno, aby jakkoliv mohl reagovat, kolikrát vlastně nemůže ani vrátit ty peníze z toho, co by na tom účtu měl, musí čekat, až ta exekuce proběhne. Existují věci nebo případy, kdy jsou exekuce na děti, protože je zadlužili rodiče. Všechno to, co se kolem toho děje, je naprosto neseriózní a je potřeba tomu udělat nějakým způsobem přítrž. A já to vidím tak, že já si myslím, že u těch exekucí by to mělo být tak, že dejme tomu, ten exekutor by měl nějaký paušální poplatek za provedení té exekuce. A ta možnost, že zabaví někomu dům za dluh 10 tisíc, to ještě pořád dneska u nás probíhá. Jo.
Jo. Nebo říkám, to doručení fikcí, to je podle mě strašná věc, to znamená, že vlastně vy se ani včas nedozvíte, že někde něco dlužíte. Dokonce mám podklady k tomu, že vlastně probíhají exekuce i na Čechy, co žijí v zahraničí, protože tím, že vlastně já se pohybuju hodně v zahraničí, to znamená, že třeba i český občan, který je odhlášen z trvalého pobytu v České republice, a to znamená, že nespadá prostě pod exekutory v České republice, tak se stává často, že prostě stejně proběhne exekuce u soudu na základě nějaké adresy, kterou ten exekutor dodá tomu soudu nebo ten věřitel, nikdo to nekontroluje. A potom ti lidé se vrací zpátky a chalupa po dědečkově je pryč, protože spadne do exekuce, o které ty lidi vůbec nevěděli. Jo. To znamená, tahle ten způsob, tahle ta neserióznost, tohoto v podstatě opravdu likvidování existencí lidí, kteří by rádi zaplatili, to je to, co mi vadí. Mně nevadí to, že se ty dluhy musí platit zpátky. Jo. To je samozřejmě věc, o které se nemusí diskutovat a je to všude na světě stejně. Pokud si půjčíte, musíte vrátit, pokud nemůžete vrátit, tak musíte dát, co máte. Samozřejmě tady existuje určitá exekutorská lobby, což je naprosto bez diskuzí, protože o těchto věcech víme, i jsme tu rozebírali s několika lidmi, ale chtěl bych se vás zeptat, myslíte, že to je jaksi nezájem politiků v rámci neutěšené situace, která právě kolem exekucí funguje, že to je důsledek toho, že se politici neorientují v této problematice, jejich laxnost nebo jejich nevědomost, nemožnost se o těchto věcech dozvědět, a nebo je to v podstatě stav, který někomu vyhovuje, jakési, mohli bychom to nazvat souručenství nebo mafiánské lobby, pokud bychom mohli použít intenzivnější, silnější výraz právě souručenství mezi politiky a jakési neviditelné předivo, které putuje mezi politiky a exekutory, nebo exekutorskou komorou, případně Přerov tu máme, že a další. Tak já tím samozřejmě taky kroutím hlavou. Já v tom se projevuje ta moje původní profese novinářky, kde já prostě nechápu, jak to vlastně takhle ještě může být už tak dlouho a tak dlouho se o tom mluví. A moje kolegyně režisérka o tom natočila krásný dokument o exekuci, jak probíhala vlastně v jejím případě, prostě něco neuvěřitelného. Já nevím, já si myslím, že to je kombinace ignorantství u některých politiků. U některých je to zřejmě, asi tam mají nějaký zájem. Já jim nechci šahat do svědomí. Jo. Já říkám, já můžu mluvit jenom za sebe. Jo. Já prostě pro mě je mnohem důležitější, aby ty věci probíhaly slušně, aby to probíhalo v nějakém rámci právním. A pokud se tady už bavíme o něčem tak dlouho a není to ještě vyřešený, tak je potřeba to řešit. No. A já můžu jenom sama za sebe slíbit, že to je moje velký téma a já to považuji za strašnou věc pro Českou republiku. Protože právě proto, že máme tolik lidí v exekucích, ty lidi mají zablokovaný účty, to znamená, oni půjdou potom pracovat. Mluví se o tom, že máme málo lidí, že lidé nechtějí pracovat. Já si myslím, že to je hrozně jako tohleto ignoranství, to mě prostě fascinuje. Protože samozřejmě, když máte. No, člověk nemá moc motivaci pracovat, když má zablokovaný účet, že? Když máte 9000 lidí v exekuci, tak když budou pracovat, co se stane? Oni ty peníze v podstatě ani nedostanou. Přesně tak. Ale teď se možná zeptám lehce provokativně. Myslíte, že se o něco podobného pokoušeli už někteří vaši předchůdci, nebo proč si myslíte, že zrovna vy, bez politických zkušeností, trošku se rýpnu, ale vy máte proříznou pusu, takže vám to nevadí, tak zrovna vám by se to mělo podařit? Tak já samozřejmě doufám, že se mi to podaří. Já si myslím, že to pár lidí už mezi tím realizovalo, že nejsem zase tak úplně běžný kandidát. Já si myslím, že mám v sobě opravdu velkou bojovnost. Já by to v podstatě řekla krátce tak, jo. Ten, kdo mě zná, tak ten ví, že když se k něčemu rozhodnu, tak nejsem zastavitelná. Jo. Já potom, když se jako opravdu k něčemu rozhodnu, tak ty věci řeším. Já můžu mluvit jenom za sebe. Já taky nechápu, proč se spousta věcí neřeší. Já jsem se strašně dlouho rozhodovala, jestli se mám vrátit do politiky, protože já, kdybych vlastně se nerozhodla kandidovat, tak bych měla poměrně jednoduchý, řekla bych, docela dobře finančně zajištěný život. Nemám zapotřebí ani z finančních důvodů nějakým způsobem si komplikovat život, ale ve mně je ohromná zloba na to, jakým způsobem vlastně se chová Česká republika ke svým lidem. A já mám strašnou radost z jedné věci, že já opravdu vidím novou generaci politiků na těch komunálních volbách, na těch kandidátkách a napříč tím spektrem i v jiných politických stranách. A vidím třeba i na těch kandidátkách do Senátu nový tváře. Takže já strašně moc doufám, že vlastně po těch volbách, že se začnou objevovat noví lidi a trochu se to rozhýbe a trošku se to změní. A já teda kandiduju za obvod číslo 8, což je super, protože on se říká, že ta osmička, že je změna, jo. Tak já to budu jako takový symbol, že jestli má teda někdo vstoupit do té politiky s takovou rázností, jako jsem třeba já, tak je to fajn, že to je vlastně v tom volebním obvodu číslo 8. Já myslím, že osmička, že řeknete, že to je číslo třeba vaší
vašich bot nebo vaší nohy nebo něco takového, to není. Ne. Že by to bylo symptomatické v rámci tohoto. Když tady mluvíte o mladých kandidátech, že tam se možná trošku nevychovaně, nevycváleně, negentlemansky, kolik vám je let? Považujete se za mladou? No, to je docela vtipná otázka, jo, protože já už se tomu teďka týden věnuju, tomu tématu, a stále vyprávím. Český statistický úřad už připravil vlastně stránky kandidátů do Senátu a u každého toho kandidáta uvedl věk. A jenom u mě se splet, protože mě je 48 let a budeme i v době voleb 48 let. Ale statistický úřad se nějak rozhodl přidat mi rok, takže všude píše 49. Zřejmě nějak nekontroloval je to datum narození, protože já mám narozeně na konci roku. Ale já pořád chodím a říkám, no jak já mám důvěřovat tomu, že oni jako správně spočítají ty výsledky voleb, když se nejsou schopní spočítat ani můj věk. Jo. Takže já doufám, Teď to máte tak, že oni vás buď chtěli udělat zkušenější, starší o rok, anebo naopak vás chtěli poškodit tím, že vás udělají starší. Já si myslím, že to prostě tak jenom špatně spočítali. V tom případě bych si to s nima opravdu vyřídil a zjistil bych si, kdo tam ten věk přidal, kdo tam ten přidal, protože to si opravdu dovolil hodně. Vaše práce má, nebo takto, další citace z vašeho webu. Naše práce má stejnou hodnotu jako v ostatních zemích Evropské unie a musí být stejně ohodnocena. Konec citace. Jak byste k tomu přistupovala v Senátu? Protože tím, že plošně zvedneme platy českých pracovníků, tak zároveň dojde přece ke zdražení samotných produktů, v jejich cenách je právě závislá na nízké výrobní hodnotě. A pokud tu výrobní hodnotu, to znamená platy pracovníků, zvedneme, tak sice dojde k nárůstu jejich platů, oni budou spokojení, bude to fajn, oni budou happy, oni budou šťastní, ale kdo bude nespokojený, budeme my spotřebitelé, protože firmy promítnou vyšší výrobní náklady právě do těch konečných cen pro nás, spotřebitele. Takže jak z toho najít cestu ven, jak zvýšit platy, ale zároveň nepoškodit spotřebitele, protože to je také taková trošku fráze, kdy politici se v nás snaží vyvolat pocit křivdy, jo, že jsme ti nespravedlivě hodnocení v poměru tedy k západním mzdám a že oni s námi sympatizují, a když oni neříkají, že s tím chtějí něco udělat. Oni pouze říkají, že se jim to nelíbí a volič má ten pocit nebo nabíde toho dojmu, že politik právě s ním sympatizuje, že s tím bude chtít něco udělat. A ten politik neříká, že s tím chce něco udělat. On říká pouze, že se mu to nelíbí. Není to tak trošku jako nefér v rámci nás, kdy politici neustále poukazují na třetinové mzdy v poměru k západním mzdám, ale zároveň vědí, že s tím nemůžou nic udělat, protože by se velmi hodně zvedly právě ty konečné ceny. Tak já si hlavně myslím, že v České republice už je relativně draho. Jo? Když se podíváte třeba na náklady na bydlení, bavili jsme se o tom, nebo všeobecně i na životní náklady, tak si myslím, že ty naše náklady jsou relativně vysoko. Takže argumentovat tím, že by se to ještě zvýšilo, tak si myslím, že to není potřeba. Já bych myslím, že tam je rezerva v podstatě, kdyby se zvýšily platy, takže tam ta rezerva je. Já si myslím, že já nejsem ekonom, jo, ale no, takový ten selský rozum mi říká, že pokud máme, teď to bylo za nás zveřejňovaný, kolik milionů korun vlastně vyvádějí zahraniční společnosti od nás, tak já to vnímám spíš tak, že když teda máme tolik zahraničních společností a ty u nás vydělávají tolik, tak je spíš otázkou té politiky nějakým způsobem jim dát nějaká pravidla. Jo. To znamená. Teď je otázka, aby se oni nenaštvali, no, odešli třeba někam jinam, do Bulharska, tak, do Rumunska. Tak odejdou do Rumunska, do Bulharska, ale já si myslím. A bude tady nezaměstnaných hodně. Tak ale víte co, tak možná by bylo zase na čase podporovat naše české firmy a podporovat náš průmysl a začít řešit teda jako tu Českou republiku i bez toho zahraničního kapitálu. Já vím, že teďka se asi zřejmě jako zadělám na velkou kritiku, jo, ale já se k tomu vrátím. Ne, já s vámi v podstatě souhlasím, akorát se vám snažím trošku oponovat, ale v podstatě s vámi souhlasím, pokračujte. Víte, já si myslím, že je to o tom, že ta firma samozřejmě, že potom řekne, že musí zdražit, protože platí na těch mzdách hodně, jo, ale když ta politika nebo ta vlastně naše zákonodárství jim umožní mít takové výdělky a takový profit vlastně na úrok těch lidí, co tam pracují, to je vlastně i problém těch montoven a těch zahraničních agentur, protože vlastně ty zahraniční firmy nemusí vlastně uvádět tyhle lidi, co sem přicházejí přes pracovní agenturu jako zaměstnance, což jim samozřejmě pomáhá zase v jiných věcech. To znamená, celý ten koncept tohle toho je úplně špatně. Jo. My nejsme země, která by byla závislá na tom, že budeme montovnou, jako třeba nevím, Mexiko, tam je hodně automobilových firm.
My jsme země, která má chytré lidi, kteří jsou schopní pracovat i jinak. A není potřeba nás nějakým způsobem jako brát jenom ty, co potřebují jako minimální mzdu, někde něco složí, vyrobí a pošlou to dál. Takže možná je taky zase otázka té koncepce, co si vlastně představujeme, jak ta naše země má vypadat. A pokud ty zahraniční firmy tady jsou jenom proto, že tady u nás nejvíc vydělají na úkor těch českých zaměstnanců, tak zase je úkolem teda českého politika se nad tím zamyslet a říct si, dobře, tak ta koncepce asi není úplně správně, protože my nechceme, aby před každou vesnicí jsme měli průmyslovou čtvrť, potom ubytovnu a potom pár domků, ale asi bychom chtěli, aby se nám ty jednotlivé obce nějakým způsobem vyvíjely. Jo? A tohle je o diskuzi samozřejmě s ekonomy, já nejsem ekonom, ale zase vidím to, že já mě třeba hrozně irituje, já to strašně nemám ráda, když mi někdo řekne, že právě nejsme tak produktivní jako tam a tam. A já říkám, podívejte se, já jsem žila v Německu, v Rakousku, žila jsem ve Spojených státech na dvou místech, vím, jaká tam ta situace je a já si prostě při nejlepší vůli nedokážu představit, že my bychom byli nějakým způsobem horší nebo lepší. Jo? To znamená, že to je opravdu o tom nastavení, jak ta ekonomika vypadá a na co my se koncentrujeme. A já si myslím, že my jsme se nechali ta natlačit do kouta někam s tou levnou prací, ale že to není správně. Ono v podstatě se říká i to, že na venkově je vysoká nezaměstnanost, takže právě lidé z venkova jezdí do nejbližšího provinčního nebo okresního, po případě i krajského města za prací, tak ty montovny sice ano, jsou, dávají nízké mzdy, ale zároveň snižují tu nezaměstnanost, která panuje ve velké míře právě na venkově. A pokud bychom ty montovny v podstatě zrušili nebo nějakým způsobem je zdotovali, zdanili, oni by se naštvali, šli by pryč, ty montovny by tam být přestaly a v podstatě co s tou velkou nebo nárůstem frikční nezaměstnanosti v rámci určitých lokalit. Co by se s tím mohlo dát dělat? Jo? To je zase další otázky, to je opravdu složitá záležitost, samozřejmě bychom tady mohli trávit hodiny nad tím, ale co potom s tou vyšší nezaměstnaností dělat v případě odchodu těchto montoven? Tak protože tam jsou i čeští zaměstnanci, nejenom ty zahraniční agenturní pracovníci. Já samozřejmě nechci, aby to vyznělo tak, že máme všechny zavřít ty montovny, jo. Ale já si myslím, že o tom, že bychom měli donutit ty firmy, aby si velice dobře rozmysleli, kde je postaví. To znamená, pokud potřebuju někde takovouhle průmyslovou čtvrť, tak je dobře, aby to bylo třeba u města, kde potom najdu zaměstnance. Já si nemyslím, že by třeba nějaké malé obci pomohlo, když se jim tam vystaví velká průmyslová čtvrť, protože oni tam třeba bude pár z nich tam práci najde, ale tomu by to moc nepomůže. Jak to pomůže lékařům, jak to pomůže učitelkám, jak to pomůže inženýrům, že vedle nich montovna, kde potřebují levnou práci. Je to spíš zatíží, protože ty zaměstnance s tím montovným to potom budou bydlet v ubytovně nebo v některých případech dokonce je to tak, že vlastně ty zahraniční pracovníci jsou ubytováni přímo vlastně třeba v těch domech bytových, tam potom dochází i k bezpečnostním problémům. Já si myslím, že se musíme prostě vrátit k tomu a říct, dobře, nemáme tu nezaměstnanost je potřeba řešit podporou prostě toho našeho průmyslu, nebo vemte se to, jaký je problém, zrovna třeba Plzeň Sever má problémy třeba i s infrastrukturou. Jo. Bavíme se o tom, že oni mají problémy i s obchody, oni tam ještě pořád jezdí, zajíždějí pojízdné prodejny, protože tam nejsou obchody otevřené. To znamená, musíme se vrátit k tomu, co vlastně na tom venkově nebo vůbec vlastně v těch obcích a malých městech funguje, co tam vlastně v tuto chvíli nefunguje, ale fungovat by mělo. To znamená, lékaři, potřebujeme tam mít školy fungující, potřebujeme tam mít obchody, potřebujeme tam mít podporovat místní. To znamená, tohle to všechno, pokud to tam nefunguje, pokud ty lidi tam prostě nenajdou tu práci, tak to je špatně. Jo? Ale jak jestli nějaká zahraniční firma vydělá hodně nebo málo, tak já myslím, že mě upřímně je to úplně jedno. A bude mi to i jedno jako té české senátorce, protože mě strašně zajímá, jakým způsobem vyřešíme to, aby to malé město nebo ta obec fungovala. Protože já jsem dlouhodobu žila třeba v Rakousku, v Tyrolsku a tam je hodně malých vesnic a tam je hodně malých obcí. A funguje to tam. To znamená, že když to funguje tam, tak by to mohlo fungovat i tady, ale znamená to, že se musíme oprostit od té představy, že když budeme levní, tak to bude všechno fajn. Budeme levní a to znamená, že ostatní na nás budou lépe vydělávat. Ale je to v zájmu České republiky? Není. Určitě. Měli bychom se především starat o to, kolik vydělává český občan, než kolik vydělává zahraniční firma. To je určitě otázka. Záleží na tom také, do jaké míry ti zaměstnanci, kteří potom budou potřeba při případném odchodu těchto fabrik a montoven, tak zda určitý segment hospodářství, který by tam potom vznikl v rámci zemědělských aktivit, zemědělských záležitostí a tak dále, tak zda lidé hodně studují právě tyto obory.
obory v rámci školství. Lidé většinou zemědělství a nebo podobné obory v rámci i vysokých škol nebo i středních škol, učňovských oborů a tak dále příliš nelákají. Každý chce být ekonom, advokát a já nevím co všechno. A potom máme tady problém s výpadkem určitých oborů, určitých zaměstnanců, kteří tady prostě nejsou. Ale o tom si povíme po písničce. Naším hostem je režisérka a scenáristka Lucie Gréne, kandidátka do Senátu, nezávislá kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 8 Rokycany s podporou hnutí ANO. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, po písničce budeme pokračovat. V našem rozhovoru vstoupíme do poslední části. Hezký večer. Písnička nám dohrává, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači. Dnešním hostem, který nás provází dnešním vysíláním, je režisérka a scenáristka Lucie Gréne, nezávislá kandidátka do Senátu za volební obvod číslo 8 Rokycany s podporou hnutí ANO. A my jsme slíbili, že se v poslední části našeho rozhovoru podíváme na školství. Vadí mi situace ve školství. Cituji další pasáž vašeho webu. Vadí mi situace ve školství a nedostatek podpory rodinám, o samoživitelkách ani nemluvě. Konec citace. Co vám konkrétně vadí ve školství? Jaké otázky byste chtěla nadnést v Senátu ohledně tématu školství? Protože ve školství těch témat je skutečně široká paleta. Tak jaké jsou podle vás ty nejpalčivější? Tak já samozřejmě zase nejsem odborník na školství, ale já vám řeknu, co mi vadí třeba jako mezi prvními. Já samozřejmě nejsem velký podporovatel té inkluze, protože mám pocit, že to ovlivňuje negativně vlastně děti, jak na té straně těch, co by mohli třeba studovat a dosáhnout lepší výsledků, tak na straně těch, co potřebují podporu a potřebují trochu pomoc. Já osobně třeba mám špatnou zkušenost, nebo co mi vadí, a to si myslím, že je hodně zásadní problém, a to je otázka pro politika. Jakým způsobem jsou dneska děti ovlivňovány ve školách? Jo? Ten vliv vlastně těch, a to se vrátíme k těm neziskovým organizacím, organizace, které vlastně mají nějaký politický cíl, ať už tedy otevřeně nebo skrytě, mají příliš jednoduchý přístup třeba k dětem na školách. Já to vidím dnes a denně, já mám dceru, která je 12 let a vedu si takovou menší válku taky s její školou. Já mám pocit, že třeba dnes, když vidíte ty diskuze s mladými lidmi, jak jsou informováni, jak jsou někteří informováni špatně, nebo vůbec nevědí o naší historii tolik, co byste si představovali, že vědí, že to je vlastně otázka té školy. A já mám pocit, že ta koncepce toho školství by se měla vrátit tam, kde byla. To znamená, že nezatěžovat děti přílišnými informacemi tam, kde nejsou zásadní. A spíš se vrátit tomu, aby ta škola byla neideologická. Mně strašně vadí ten vliv vlastně těch různých ideologií, různých organizací, co chodí po školách, předvádějí tam vlastně dětem, vyprávějí tam dětem historky. To vlastně vůbec není úkolem školy. Tohle je třeba věc, která jako pro mě aktuálně momentálně je hrozně důležitá, že já mám pocit, že tohle by se mělo zastavit a měli bychom se vrátit tam, kde to bylo. To znamená, děti by se měly ve škole učit základy, měly by se rozvíjet, měly by mít možnost pokračovat dál, měly by si vybrat, co chtějí studovat, nebo jestli chtějí třeba učňovský obor. To znamená, ta ideologizace škol, tam mi vadí ze všeho nejvíc. Potom mi samozřejmě vadí i diskuze jako o inkluzi nebo i zatěžování další prostě dětí, co není potřeba, ale myslím si, že ten vliv vlastně politický na děti je příliš velký v poslední době. To s vámi bez pochyby souhlasím, myslím, že na tom se velmi shodneme a budeme si notovat jako ti Kosové po tom dešti. V důvodech, proč kandidujete do Senátu, uvádíte mnoho zásadních témat týkajících se žen, dětí, mateřské dovolené. Setkávají se tu dvě protichůdné záležitosti. Potřeba vydělávat peníze a mateřský instinkt, který ale matka nemůže dostatečně rozvíjet, když je drcena onou nutností vydělávat peníze. Konec citace. Jaké jsou vaše představy, vaše návrhy v tomto směru? Protože vy máte také syna, jak jste zmínila, dceru 12 let, že? Ano, dceru, že? Já mám dvě děti, no. Dvě děti, ano. Synovi je 28 a dceře je 12. Takže to máte pěkně takto rozestoupené v rámci věku. Pociťovala jste tedy právě stížené podmínky ve vaší situaci, kdy jste nemohla absolvovat mateřskou dovolenou podle vašich představ tak, jak byste ji chtěla naplnit. A prostě to nešlo, protože jste musela vydělávat ty peníze, abyste se uživili s manželem. No já si myslím, že jedna věc je strašně důležitá, a to je zase výhoda moje z toho zahraničí. Já nevím, jestli to tady se to možná ani neví, ale třeba ve Spojených státech odchází žena do práce ve věku 6 týdnů dítěte. To znamená, že ona vlastně většina Američanek odchází pracovat ve chvíli, kdy to dítě opravdu je strašně moc potřebuje. My tady máme ještě pořád vlastně mateřskou dovolenou a funguje to dál a to bych byla ráda, kdyby zůstalo zachováno. Já si myslím, že máme dva druhy nebo dva přístupy vlastně k tomu mateřství nebo vůbec tomu vychovávání dětí. Já si myslím, že to je prostě na těch rodinách a na těch maminkách a na těch rodičích,
jak si rozhodnou. To je ta více rychlostní mateřská dovolená, že od 2 do 4 let. Ano, je. Ale já si myslím, že to je opravdu na té ženě, aby se rozhodla, jakým způsobem bude fungovat, protože některé maminky mají třeba prarodiče nebo manžel pracuje doma, takže vlastně si může dovolit opravdu odejít do té práce hodně brzo. Ale někdo třeba si to dovolit nemůže. A teď je o tom, aby jsme měli takový prostředí, aby tam byla ta volba. To znamená, že pokud se narodí do rodiny dítě, tak buď to se ta maminka může rozhodnout, že půjde pracovat, protože má pocit, že to miminko bude postaráno, ale není k tomu nucená. Nemělo by to být opravdu z těch finančních důvodů jenom, ale měla by opravdu mít tu možnost té volby. Když to ta americká matka už moc tu volbu nemá, protože ona ví, že když nenastoupí po těch 6 týdnech, tak o tu práci možná přijde. A tohle to mi právě, tohle je pro mě důležitý, aby jsme si zachovali to, co máme, protože já si myslím, že ta naše mateřská dovolená je úžasná věc a bylo by potřeba to podporovat dál. A jsem taky i jako proti tomu, aby jsme nutili maminky dávat děti do jeslí, pokud nechtějí do jeslí, do školy dneska, aby prostě ty děti jako opravdu příliš brzo opouštěly tu rodinu, protože... Ano, to byl ten zákon o ústavní péči, který no, prošel sněmovnou. To je hrozně individuální a já si myslím, že bychom se taky měli vrátit k tomu, že rodiče rozhodují o tom, jak chtějí to své dítě vychovávat. A to znamená, že vlastně pokud se maminka rozhodne jít do práce, tak by měla mít tu možnost, ale v tom případě je taky potřeba ji nějakým způsobem podpořit. Pokud se rozhodne, že bude doma, tak by na ní mělo být zase pohlíženo tak, že to je její právo a je to pro to dítě samozřejmě taky dobře. A měla by ale neustále mít zachovanou tu možnost, aby na tom nějakým způsobem, aby mohli vyžít, jo, samozřejmě, protože málo by si to může dovolit, zůstat příliš dlouho doma, což je špatně. My se tu bavíme neustále o ženách, které jsou spojovány celkem přirozeně s mateřskou dovolenou, ale co říkáte, nebo jaký je váš náhled na mužskou mateřskou dovolenou, která se také projednávala v parlamentu České republiky? Tak já si myslím, že to je vlastně na tom samém. Já si myslím, že to opravdu na těch dvou lidech, na těch rodičích, jakým způsobem si tu péči rozdělí. Já jsem konzervativní člověk, to znamená, já mám pořád tu představu o té matce doma a muži, co chodí pracovat, ale myslím si, že dneska ta nová generace to vidí třeba úplně jinak a je to úplně v pořádku. To znamená, pokud muži chtějí zůstat doma a je to třeba právě proto, že ta žena má práci, která je lépe zaplacená a manžel může zůstat doma, protože pracuje třeba z domova, třeba scenárista, že ten pracuje taky z domova. To znamená, že klidně je tam právě možné, že on zůstane jaksi doma s dětmi a ona půjde do práce, protože tu práci doma dělat nemůže. Tak pokud tam je ta poptávka, tak si myslím, že by ten stát k tomu měl dodat potom už ten rámec a nějakým způsobem to podpořit. A nebo moderátor Svobodného vysílače, který také pracuje z domova, když potom nechodí do práce jinam mimo tedy rádio. Ale vy pokrýváte samozřejmě mnoho profesí, které by si zasloužily lepší finanční ohodnocení, nejen žena na mateřské dovolené, ale i učitelé ve školách, ale i policisté, vojáci, hasiči nebo zdravotníci, důchodci by měli mít vyšší důchody a tak dále, co uvádíte na vašem webu. Na to myslím, že se shodneme téměř všichni, ale jak tato témata chcete uchopit v Senátu? Není to příliš všeobecně pojímané, tak abyste se v úvozovkách zalíbila všem těmto skupinám, profesím, ale reálně jako senátorka ke zvýšení jejich finančního ohodnocení mít žádné nástroje v podstatě nebudete. No, já si myslím, že jako senátorka samozřejmě nemůžu rozhodnout a to nemůžu rozhodnout ani jako sama, ani kdyby jsem byla prezidentem republiky. Ale jde o to, že můžu z té platformy senátorky začít diskuzi o něčem. A já opravdu bych byla ráda, kdyby jsme se vrátili k tomu, co je úkolem státu. A to je opravdu postarat se o své občany. To znamená, že pokud máme problémy s nízkými platy u profesí, které jsou pro nás strašně důležité, tak je potřeba si opravdu říct, kolik peněz máme k dispozici a začít diskutovat, opravdu se zvrátit třeba i k těm diskuzím, kam posíláme peníze, koho financujeme, jestli ty peníze, co se dávají někam jinam, by nebylo lepší dát třeba opravdu zase těm učitelům na důchody. Ta koncepce, já si myslím, že to je opravdu o té koncepci, že se nám to v poslední době nějakým způsobem rozjelo, že vlastně peníze se dávají do hodně věcí, ale vlastně nám to nepřináší žádný efekt. A jak říkám, já opravdu radši bych byla, kdyby Česká republika přestala financovat i třeba ty neziskovky, co mají politické zájmy, protože nemluvím teďka o těch, co pomáhají lidem, kteří to potřebují. A radši, ať ty peníze dají učitelům, ať je dají hasičům, ať je dají policistům, ať je dají zdravotníkům, protože to je to, co má vlastně ten stát za úkol. Starat se o Vy jste totiž podotkla, že a takovou docela zajímavou věc, že je potřeba iniciovat, začít diskuze o těchto problematikách, o těchto věcech. A myslíte, že senátor může ze své platformy nebo ze své pozice začít tu debatu, aniž by ho vyslyšela média, protože média tvoří jakýsi přirozený pokračování té debaty a nějakým způsobem pomůžou tomu politikovi, ať senátorovi nebo poslanci, rozšířit tu jeho debatu, posunout ji do veřejného prostoru. A pokud se ta média nechytí v rámci určitých debat, protože o zvyšování platů se tady diskutuje.
v podstatě u všech, u školství, u zdravotníků a tak dále a tak dále. Pořád se tu o tom diskutuje a tak dále, což je poměrně takový běžný kolorit, veřejnost už to skoro ani nevnímá. Takže jakým způsobem byste tu debatu iniciovala tak, aby to skutečně padlo na tu úrodnou půdu, aby se s ním opravdu dalo něco dělat, protože pokud vás ta média nevyslyší a nějakým způsobem to nebudou intenzifikovat, nebo ventilovat nebo exponovat, bychom mohli říci, tak ta debata upadne vniveč a vytratí se. Tak já bych zrovna v tomhle případě tu úlohu těch novinářů moc nepřeceňovala, jo, protože já třeba teďka právě příklad toho zdravotnictví, my jsme řešili na Rokycansku také problém zdravotníků nebo nedostatku lékařů v té severní části toho regionu, Plzeň sever, a řešil se třeba problém atestací, že vlastně mladí lékaři nemají možnost tam v té oblasti třeba najít instituci, která je akreditovaná. A to je třeba diskuze odborná, samozřejmě jsem zdravotník, ale já jako senátorka nebo kandidátka do senátu jsem samozřejmě sešla ptát dál, ptala jsem se ministra zdravotnictví, co se s tím dá dělat. Ten mě informoval teda, to jsem celá byla ráda, že se budou třeba rozšiřovat akreditace. To je diskuze v rámci vlastně jako politického spektra. To znamená, že je někdy nějaký problém a v tomhle spektru nejsou novináři ještě stále. Jo. To znamená, že vlastně podle mě by ten postup měl být takový, že v tom regionu je problém. Ten problém se přenese vlastně i přes toho senátora vlastně na tu centrální úroveň. Začnou se hledat řešení, začne se řešit nějaký koncept, kde je problém, pak se to musí řešit dál. A to je to celé ještě vlastně diskuze politická a nemyslím si, že to, že o tom bude večer ve zpravodajství České televize referováno jako o problému, bude teprve v tu chvíli znamenat, že to je problém. A taky si nemyslím, že to řešení vlastně nastane ve chvíli, kdy se o tom někde bude referovat v médiích, ale je potřeba to řešení najít. Jo. Takže já bych zrovna v tomhle případě jsem tu úlohu vlastně těch novinářů nebo vlastně mých kolegů v podstatě zase neoceňovala, protože tady spíš si myslím, že ta úloha toho senátora nebo toho politika regionálního nebo senátora za určitou oblast je mnohem důležitější, protože on přijde s tím tématem, má ty zkušenosti z toho regionu, protože samozřejmě za ním potom ty lidé z toho regionu chodí nebo má možnost to s nimi konzultovat. A zrovna ten senátor by měl přinášet ty informace z toho regionu do toho senátu, měl by ho přinášet ten problém ke svým kolegům v rámci třeba ještě strany, jako je ANO, i k těm ministrům jednotlivým, kteří jsou opravdu otevření ty diskuzi. Já si myslím, že tohle je řešení a není řešení to, že zavolám novinářům a řeknu, že by jsem o tom chtěla mluvit ve zpravodajství České televize, protože to ten problém nevyřeší. To znamená, vy v podstatě nastínujete tu problematiku z pozice interakce mezi voličem, to znamená lidmi v kraji a senátorem na ose komunikace právě mezi voliči v kraji a senátory a bez nějaké větší účasti médií, pokud se tato samozřejmě nezapojí, tak v podstatě ta média se mohou i vynechat i za cenu toho, že ten problém sice nebude jaksi diskutovaný na veřejnosti, ale i tak se vyřeší, protože ten politik v podstatě senátor anebo poslanec z dolní komory parlamentu, tak bude komunikovat v podstatě s svými voliči, čili nadnese ten problém na plénum a může se potom o něm dál diskutovat. Ano, já si myslím, že cílem toho politika by mělo být, aby ten problém byl vyřešený a ne, že o tom bude moc referovat v médiích. Ano, ano, rozumím. Tak, pojďme dál. Vy jste rovněž studovala od roku 1994, jak jste uvedla, v Berlíně na Humboldtově univerzitě. 30. září bude probíhat výročí tzv. Mnichovské zrady, která měla za následek okleštění našeho českého území zhruba o třetinu jeho původní rozlohy. Jak pohlížíte na proněmecké organizace, instituty a obří německé fondy, nadace v České republice prosazující tuto agendu buď sudetoněmeckého landsmanšaftu, anebo multikulturní osvětovou agendu typicky merkelovského střihu nebo typu? Tak jakým způsobem na to nahlížíte, na tyto záležitosti, které jsou poměrně intenzivní a v podstatě se promítly i v rámci znovu jednání ANO s ČSSD, protože v první chvíli ANO ČSSD odmítli, ale potom se stalo něco, jsou spekulace poměrně zásadního charakteru, že paní Merkelová měla telefonát s panem Babišem a následkem čehož on se v podstatě vrátil k jednacímu stolu s ČSSD, následkem čehož byla uzavřená koalice za podpory KSČM. Takže jakým způsobem nahlížíte na tyto věci? No, já teďka to bylo hodně široký téma, na to bychom se mohli ještě sejít ještě jednou. Já teda nevím, jestli tam proběhl nějaký telefonát nebo něco podobného. Já se můžu vrátit zpátky k tomu tématu vůbec německému. Já samozřejmě považuji politiku paní Merkel za strašně špatnou a skoro se i stydím, že jsme chodili na stejnou univerzitu. Jo. Ale já si myslím, že zaprvé teda, když se vrátím zpátky k tomu tématu mnichovské zrady, tak já jsem teda svolala procházku noční připomenutí výročí mnichovské zrady, protože jsem samozřejmě byla taky jako hodně lidí zklamaná z té předimenzované
já nevím, jak to řekla, připomínky roku 68, že mi připadalo, že tam vlastně nejde o připomenutí téhle události, která byla samozřejmě hrozně špatně, ale že tam šlo vlastně o to zase podporovat nějaké nenávistné. Ano, vybičovat rusofobní tendence. Bylo toho strašně moc, bylo to strašně patetický a bylo to spousta peněz podle mě. A vůbec nechápu prostě, proč tohle to probíhalo, protože podle mě by bylo důstojnější s tomu věnovat právě v těch dnech, kdy se to výročí připomínalo, a souhlasím s tím, že se to musí připomínat. Ale tohle bylo prostě, to byla tak neuvěřitelná propagandistická akce, která musela stát strašně moc peněz a byla připravována hrozně dlouho, takže zeptám proč. A přitom na druhou stranu máme právě teďka vlastně za chvilku výročí Mnichovské zrady a to si myslím, že je strašně důležitý výročí, protože je potřeba si připomenout, že spoléhat se na jiné státy, že nám prostě nějakým způsobem pomůžou nebo že nás podpoří, je sice fajn, ale dobré by bylo spoléhat prostě i na sebe. A hlavně si být vědom, že kdykoliv vás může ten spojenec zradit. Já samozřejmě s tím Německem sama, já mám jako, já samozřejmě znám spousta lidí z obou dvou stran, jak z toho východního, jak z toho západního Německa. Mě hrozně mrzí, jak se ta politika vyvíjí, mě mi strašně je to těch Němců, co jsou zoufalí z toho, co se tam u nich děje a nemůžou to změnit. Považuju to za strašnou tragédii a doufám, že se tam nějakým způsobem jako nastanou změny a jak říkám, já si toho, co paní Merkel prosazuje, považuji za strašně špatně. Chápu to, že to přichází zrovna od ní, protože ona samozřejmě ideologicky někde úplně jinde než já. Já jsem studovala právě na té Humboldtově univerzitě, která byla taková, jak se říká dneska, neomarxistická založená. Tam bylo vlastně i centrum Antifa tehdejší. Takže vím, znám ten postoj jejich, nesouhlasím s tím, ale myslím si, že bychom se měli orientovat spíš teda i na další země, jako právě třeba Maďarsko, Polsko, Slovensko. Měli bychom se orientovat na spolupráci s těmihle zeměma. Rakousko v poslední době se vyvíjí, taky bych řekla, jako dobrým směrem a trošičku se odklání od toho, co tam bylo, dejme tomu, před prezidentskými volbami a podobně. Ta situace samozřejmě s panem Sebastianem Kurzem je poměrně záludná, ale to si samozřejmě počkáme. On samozřejmě má velmi pozitivní tendence ve směru k migraci i ve směru k Georgi Serešovi v jeho prohlášení z října 2017. Ale o tom se tu bavit nebudeme. Já jsem se vás chtěl zeptat právě na multikulturalismus, na migraci. Vidím, že to je zbytečné, protože asi jsme všichni oba dva tady na stejné vlně a samozřejmě rezonujeme spolu, což je fajn. Ale zeptám se vás na další otázku. Vy jste pracovala na televizi Premiéra, později TV Prima jako reportérka, později i slovenské televizi Markýza v rámci zahraniční redakce, jak jste uvedla. Myslíte, že se nějak zásadně změnila práce reportérů, novinářů z období 90. let a dnes, protože se stále častěji posuzuje zpravodajství podle ideologické nebo politicky korektní šablony, opatrně a s obavami se přešlapuje kolem témat migrace, která se důsledně vykreslují jako pozitivní záležitost, kulturní jev, kulturní obohacení. Jak pohlížíte na dnešní mediální scénu? Změnila se od vaší doby, je, řekněme, ušlápnutější a neopak, nebo naopak přeexponovanější tam, kde to není potřeba? Tak já bych hlavně zdůraznila, že v těch 90. letech se pořád ještě dodržovaly takové ty základní body žurnalistiky a to, že jsme se snažili opravdu každé tvrzení nějakým způsobem doložit. Když to dneska vlastně nám předkládají kolegové, někteří jsou i moji bývalí kolegové, nám předkládají vlastně svoje názory a podkládají to některými fakty, což je úplně... Snaží se z toho vytvářet jako jaksi jakou zprávu a navozovat dojem, že jde o zprávu nikoli o jejich názor, jakýsi hybridní zpravodajský druh. Je to samozřejmě, já si myslím, že to je naše ohromná jako katastrofa vlastně, že zvlášť v tom veřejnoprávním prostoru máme, a to nejsou všichni, ale je to určitá skupina mých kolegů bývalých, teda, nebo i prostě mladých lidí, kteří dělají tu svoji práci tak, že vlastně oni už mají nějaký názor, oni přicházejí s tím svým názorem a vlastně ho jenom dokládají nějakým faktem, který vytrhli z kontextu. Já samozřejmě, když to sleduju, tak jsem z toho nešťastná, mě to strašně rozčiluje. Já samozřejmě jsem potom z toho dost zklamaná, protože si říkám, ten novinář by měl, nebo já jsem hlavně zklamaná z toho, že se nenajde šéfredaktor nebo dramaturg nebo jiný nadřízený a neřekne, vzpomeňte si, co je vaše práce. Práce novináře spočívá v tom,
že má přinášet fakta, ale to, jakým způsobem si ty fakta potom někdo přebere nebo jaký názor se z toho udělá, už je prostě na tom konečném vlastně divákovi nebo čtenáři. Když to vlastně dneska, co probíhá v té televizi nebo v médiích, je často, že nám vlastně neustále někdo opakuje svůj ideologický názor a vlastně se v některých případech už vůbec nenamáhá nějakým způsobem to doložit. Jo. Takže vlastně kolikrát jsou to opravdu domněnky a dostali jsme se do fáze, kdy vlastně sledujeme zprávy nebo čteme zprávy a říkáme si, pro boha, kdy to není pravda, že to je strašný, tam není žádná konkrétní informace. Nacházíme tam v podstatě nášlapné miny v těch závislostech. Snažíme se klíčovat, už ani se neorientujeme na tu primární stránku nebo složku, což má být právě ta zpráva ve stylu toho amerického we inform, you decide, to znamená my informujeme, vy se rozhodujete. No teda já musím se vrátit k těm americkým médiím, protože tam je to vlastně to samé, tam ta mediální scéna je mezi tím taky zprivatizovaná, což si myslím, že je dost takový problém, protože ano. Majitelé těch médií taky, jo, ale pořád ještě nebylo znát, kdo má jaký názor, když to dneska vlastně už podle toho média poznáte, na jaké straně oni jsou, jo. Což je prostě, já nevím, jak to nazvala tak, že pokud máte někde černobílou stěnu, tak jedno médium vám bude říkat, že to je černá stěna, kterou někdo pomaloval bíle, a ta druhá si bude stěžovat, že ta bílá stěna byla pomalována černě. Jo. A vlastně se s tom vůbec nevyznáte, protože ty informace se neustále nějakým způsobem překrucují a je to hrozně, je to špatně. A to nás přivádí možná do situace i v rámci České republiky, kdy tu máme takzvané Babišovo média, byť tedy on tvrdí, že je nevlastní, je mimo jeho gesci v rámci těch médií, což je Mladá fronta, Lidové noviny a tak dále. Potom tu máme Bakalova média, což je Respekt a další týdeník Ekonom v rámci vydavatelství Ekonomia. No a právě člověk, který chce si zjistit informace, pravdivé informace nebo respektive informace o Andreji Babišovi, tak si přečte Bakalova média, a člověk, který chce něco vědět o Bakalovi, tak si přečte Babišovo média. Takže možná je to i dobré, že víme, kdo jaká média vlastní, tím pádem si můžeme učinit určitý obrázek, utvořit obrázek v rámci těch médií, které právě čteme, nemyslíte? Já si myslím, že u těch soukromých médií, že dejme tomu třeba u těch magazínů nebo novin, tam se dejme tomu můžete orientovat, já nevím, jak ta situace, já bych to nenazvala takhle, že to je takhle jednoznačný. Ale já si myslím, že u toho máme ty veřejnoprávní média a tam by tohleto právě nemělo být. Jo. Když se dneska podíváte na televizi, na českou televizi, na zpravodajství, a já mám v české televizi hodně kolegyň a známých a je tam strašně moc lidí, co jsou opravdu profesionálové. Ale pak je tam čtá skupinka, která si ty zprávy nebo to zpravodajství, publicistiku trošku zprivatizovala pro sebe. A tam mi to vadí. Jestli někde v nějakém Kteří jim to kazí jako praští taxikáři nejmenovaní. Nevíte, jako pokud někde třeba v nějakém soukromém médiu někdo napíše něco tak nebo tak, dobře, tak ještě to dokážu pochopit, ještě je to špatně, protože by se možná se měli vrátit k otázce, jaké podmínky mají ti novináři a jak je zajištěno, že budou nezávislí, jo? Protože oni jsou dneska zaměstnanci těch jednotlivých médií a v podstatě, pokud samozřejmě nebudou tu práci provádět tak, jak dejme tomu jejich šéf, to bude po nich požadovat, a to je jedno, jako, jaký má názor politický nebo komu patří ty noviny, ale všeobecně. Pokud nebude zajištěno, že ten novinář opravdu může napsat to, co si myslí, že je pravda, nebo nemůže ty fakta zveřejňovat, protože mu to někdo zakáže, tak tam možná by bylo otázka jako taky se vrátit tomu, co vlastně dělá syndikát novinářů. A jestli teda vůbec ta organizace ještě by měla existovat, nebo jestli by bylo dobré třeba ustanovit nějakou jinou organizaci, která by zastupovala novináře, ale to tak, aby opravdu mohli být nezávislí, protože když ten novinář samozřejmě bude nezávislý, tak bude riskovat za A, že se dostane do nebezpečné situace. A za B teda, že o tu práci přijde. A já bych třeba k tomu řekla příklad třeba můj konkrétní. Já jsem asi před těma 30 lety dělala samozřejmě mnoho reportáží o taxikáři a tak dále. A o mnoho let později podobný pořad dělal můj syn, který ho režíroval a byl v takové situaci, že vlastně mu to jeho médium muselo dát dispozici bodyguarda ozbrojeného, protože vůči němu byly i prostě vyhrůžky smrti a podobně. A já si říkám, kam jsme se to vlastně dostali, že ti novináři musí mít strach. Jo. A možná až tohle to bude fungovat, tak potom se zase dočkáme teda nezávislých novinářů. Nicméně, třeba jak říkám, u toho veřejnoprávního média je to spíš problém v tom, že tam došlo k nějakému ideologickému posunu.
posunu, prostě někteří jsou opravdu, jako kdyby byli opilí nějakým, já nevím, kdo jim tam prostě, kdo je tam převychovává, ale někdy ta je práce je opravdu taková, že by tam vlastně už dávno neměly být. Ten bod zlomu můžeme spatřovat v rámci České televize ohledně spacákové revoluce na konci roku 2000, co byl v podstatě takový ten zlom, který odstartoval ten vývoj situace, který rezultoval právě v dnešní stav, kterým právě oplývá Česká televize. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Já se vás zeptám ještě, paní Lucie, do jaké míry myslíte, že může nezávislá kandidátka, jako jste vy, byť s podporou strany ANO nebo hnutí ANO, do Senátu úspěšně dělat svou kampaň, aniž by měla zajištěný aspoň základní prostor v lokálních médiích. Máme tu samozřejmě kontaktní kampaň, diskuze přímo s občany, že je to skvělé, ale stačí to, myslíte, bez podpory těch médií, byť jste podotkla v nějaké z předchozích otázek, že byste příliš nezvyšovala tu roli médií, ale v tomto ohledu myslím, že tu média hrají trošku jinou roli, než v tom, co jsme se bavili předtím ohledně těch nastolování témat v rámci veřejné společnosti. Tak samozřejmě zvlášť v volební kampaně je médium samozřejmě strašně důležitá věc, zvlášť u takových senátních obvodů, jako je ten můj, protože pokud kandidujete za Prahu 4 nebo Prahu 2, tak je to samozřejmě mnohem jednodušší, než když kandidujete za senátní obvod, který je tak rozlehlý, který má prostě tolik obcí, já myslím, že to je asi 85 obcí, 16 měst, 3 městy a tak dále, to je prostě hrozná rozloha. Takže tam v tu chvíli je samozřejmě to lokální médium hrozně důležitý. Já si myslím, že já se snažím, samozřejmě já nemůžu ten výsledek nějakým způsobem teď konstatovat. Já doufám, že se alespoň ty moje myšlenky dostanou k těm místním. Já jsem, myslím si, že natolik sebekritická, že když se někdo rozhodne nezvolit mě právě, protože třeba nesouhlasí s mým názorem, tak si myslím, že to je naprosto v pořádku. Ale bylo by mi líto, kdyby třeba mě někdo nezvolil, protože mě nezná, protože neví, jaké jsou moje názory a třeba to právě, my jsme to několikrát zmínili, řeknou si, aha, hnutí ANO, ti mají takový názory, teďka to hlasování samozřejmě v Evropském parlamentu, to je naprostá katastrofa a nemá to vůbec nic společného s názory, třeba jako mám já. Takže uvidíme, no. Uvidíme, do jaký míry se to všechno, jak si dostane ty myšlenky k lidem v té oblasti. A já si myslím, že se snažíme alespoň zprostředkovat, kde můžeme ten program. Já doufám, že my jako Svobodný vysílač dopomůžeme výrazně k tomu, že ty vaše myšlenky se dostanou k mnohem více lidem. Ale zeptám se vás ještě, jaké akce ještě plánujete do začátku října, do voleb, kde všude vás lidé mohou moci potkat, kromě Fitka, odkud jste přišla před začátkem našeho rozhovoru. No, takhle, já mám webovou stránku lucie.desenato.cz, tam je kontakt. Já mám vlastně přímý e-mail, to znamená, mě už docela i lidi píšou. Já jsem to měla v inzercích různě po tom senátním obvodu, že jsem opravdu vyzývala lidi, ať mi napíšou svoje témata, svoje názory. Snažíme se samozřejmě být v tom terénu. Myslím si, že 22. září budeme taky v Rokycanech. Snažíme se samozřejmě být k dispozici, diskutovat. Uvidíme, jestli se nám podaří. Samozřejmě asi ne, nesetkáme se s každým. Máme petici, vlastně, se kterou chodíme po Rokycanech, ale jak říkám, nejlepší je kontaktovat třeba konkrétně mě. No, uvidíme, no. Snažíme se pokračovat dál v té kampani, ale říkám, právě média jsou strašně důležitá, protože není možné vlastně chodit dům od domu. Je potřeba vlastně šířit ty myšlenky a ten program nějakou jinou cestou. No. Pokud neuspějete ve volbách, takovou trošku rýpavou otázku, nakonec testující vaší pohotovost, vaší výřečnost, elokvenci. Pokud neuspějete v Senátu, do Senátu se prostě nedostanete. Budete opět od října považovat Senát za zbytečný? Já myslím, že ne, protože já doufám, že já se samozřejmě nemusím dostat do Senátu jako senátorka, ale já doufám, že se tam dostanu jiní. Já jsem to říkala už na začátku, že tentokrát na těch kandidátkách je hodně vlastenců, hodně lidí, kteří jsou opravdu velice chytří a nejsou to ideologicky prázdní kandidáti, co nemají vlastní názor. To znamená, že já naopak budu ten Senát strašně sledovat a budu doufat, že teda, kdybych se tam já nedostala, takže aspoň ty, co se tam dostanou, budou vlastně pokračovat v tom, co bych tam dělala já, to znamená myslet na ty zájmy České republiky a když bude potřeba, tak být velice důrazní, tak aby o tom slyšeli teda i mimo ten Senát a aby se nám podařilo třeba zastavit některé věci, některý vývoj, třeba ten vývoj, který není úplně dobře. Poslední bonusová otázka, protože jste mi sympatická, tak vám ji položím, možná ještě předposlední, protože teď jsem si vybavil ještě, že bych vám mohl položit ještě další otázku. Na vás totiž sází sázkové kanceláře, tak povězte nám něco o tom, jak si stojíte v rámci akcí, v rámci možnosti úspěchu, kolik ku kolika.
No, tak já jsem zřejmě asi teďka u sáskových kanceláří moc neoblíbená, protože se snaží už ovlivňovat tu horní hranici, jak se dá sázet, protože usoudili, že jsem zřejmě asi favorit. Takže já jsem se teda někdo mě přesvědčil, že se mám taky vsadit, ale než jsem to udělala, tak se ten kurz už změnil tak, že v podstatě jsem na prvním místě jako favorit voleb. Takže zase nevím, jestli bych měla, ale každopádně jsem ráda, protože samozřejmě to je hrozně pozitivní, protože mi bylo řečeno, já nejsem sázkař, a bylo mi řečeno, že to vlastně znamená, že jsem přece jenom i přesto, že mě třeba ještě tolik lidí nemělo možnost poznat, tak ti, co mě poznali, tak mě považují za favorita a ono se to v těch sázkách zřejmě projevuje. Takže já mám radost. Kolik to je, jaké jsou ty sázky v podstatě dnes? No, já myslím, že to bylo teďka nějaký 1,7, 1,9, nevím, já to nesleduju. No, to je dobré. Já jsem To teďka je v tuhle tu dobré. chvíli, já jsem vlastně ještě ani nevsadila, jo. Já jenom To je možná ještě lepší než náš český sázky, tým dnes, holky. nemám slovo, dokud ten kurz ještě jako jde, protože samozřejmě se to potom zhoršuje, ale já si myslím, že já se ani nevsadím. Já si myslím, že mám teďka úplně jiné starosti a spíš povedem ten, teďka máme kontaktní kampaň, vlastně pokračujeme a doufáme, že teda se dostaneme do druhého kola a v tom druhém kole potom bude ještě zajímavější. Napneme všechny síly. Kdo se chcete, vážení posluchači, vsadit a zbohatnout, můžete to zkusit, ale potom nám nespílejte, když se to náhodou nepodaří. Ale samozřejmě my se budeme snažit prosadit tyto myšlenky v rámci tohoto pořadu. Poslední právě ta otázka, na kterou jsem se vás chtěl před chvílí zeptat. Jak byste přesvědčila chronické nevoliče, kteří jsou znechuceni nejen z české politiky, ale i senátem jako z kostnatělou institucí odložených politiků, neužitečnou, nákladnou, předraženou, že se mají zvednout a lidově řečeno vám to tam hodit. Proč se vůbec zvednout a proč zrovna vám? Zkuste na závěr motivovat. Tak ono to je těžké, ale já bych třeba zdůraznila jednu věc. Když se podíváte, jak je momentálně vlastně politické rozložení v Senátu, tak tam je velké zastoupení sociální demokracie. Potom, když se podíváte na názory sociální demokracie právě k tomu tématu vlasteneckému, to znamená respektive k migraci, k ilegální migraci a podobně, tak si musíte uvědomit, že pokud nepůjdete volit teda do Senátu, tak se může stát, že tím Senátem projde třeba zákon, který zásadním způsobem omezí naši suverenitu. A pokud někdo teda nejde volit, protože považuje ten senát za zbytečný, tak je to samozřejmě jeho volba, ale neznamená to, že v tom senátu potom nebude jeho zástupce, protože ho zvolí jiní. Takže rozhodněte si, jestli chcete, aby tam byl zástupce, kterého chcete vy, anebo jestli tam bude zástupce, kterého chtějí jiní. Režisérka a scénáristka Lucie Gréne, které je 48 let, nezávislá kandidátka za volební obvod číslo 8 Rokycany s podporou hnutí ANO. Já vám, paní Lucie, děkuju, že jste si nás udělala čas. My jsme to trošku protáhli na necelé 2 hodiny, ale to vůbec nevadí, protože jsme to rozdělovali písničkama právě, aby koncentrovanost nebo koncentrace našich posluchačů neklesala. Mohli jsme si odpočinout v rámci písniček a soustředit se i na další témata. Takže budeme vám držet palce a v případě, kdy se do toho senátu dostanete, tak určitě, ale i mimo, já si myslím, že je spoustu témat, o kterých můžeme hovořit, tak se můžeme dohodnout na nějakém pravidelnějším časovém rámci, kdy budeme natáčet, nebo respektive kdy si budeme povídat o třeba i novinkách, které budou se odehrávat v Senátu, co říkáte. No, já vám to přijdu z toho Senátu všechno odvyprávět, co se tam děje, ale já vám každopádně děkuji za pozvání a přeju všem hezký večer. A pokud někdo poslouchá z Rokycanska, z Plzeňska a z Brounska, tak zdravím a doufám, že k těm volbám půjdou. Můžete si vsadit a zároveň jít i k volbám takové pojištění toho, abyste skutečně vyhráli, tak si to můžete pojistit právě u volební urny a volit právě Lucie Gréne. Tak to by bylo vše. Tento i ostatní pořád, vážení posluchači, si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit i na kanál YouTube. A tady se můžete stát odběrateli našeho kanálu a nezmeškat tak tím žádný pořad, který odvysíláme. Takže to by bylo všechno. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, přeju hezký večer, příjemný poslech dalších našich pořadů Svobodného vysílače a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký zbytek večera.